Vážení posluchači podcastu Vlastním tempem. Podcastu pro všechny, kteří žijí ve svém rytmu. Vítejte u třetí série. Od mikrofonu vás zdraví Přemek. A Iva. Do třetí série přinášíme jednu velkou novinku. Rozhodli jsme se, že podcast nebudeme zamykat za platební bránu. Tak, abyste si ho všichni mohli vychutnat v celé své délce. A vychutnat si můžete i Mixit, který je novým partnerem podcastu. Pokud nás chcete podpořit, při objednávce zadejte slevový kód vlastním tempem. Bez mezery. Děkujeme. I v čo, venku se nám hezky oteplilo, vstává se za zpěvu ptáků hezky do světla. No jaro je tady v plné kráse a víc, co tím pádem začíná? Alergie? OK, to taky, ale především začíná běžecká sezóna. Začíná běžecká sezóna závodu a my začínáme třetí sérii s elitním běžcem, který dokázal zaběhnout například 3 km za 8 minut a 11 vteřin. 5 km dal pod 14 minut. Přesně 13.58. Desítku umí pod 30 minut. 29.39. No a půlmaraton za 1.04. Ve Valencii. Naším dnešním hostem je student univerzity Tomáše Bati, člen Ranček Racing týmu a především náš kamarád Martin, Martin Zajíc. Ahoj. Čau. Ahoj, já vás zdravím a děkuji za pozvání. Martine, já začnu takovou možná pro tebe už ohranou otázkou, ale kudy běží Zajíc? No, jestli se ptáš na to, jakou mám aktuálně sezonu, jak to jde, tak uh, není to úplně, jak bych si představoval během soustředění v Keni, kde jsem byl dva měsíce, tak v půlce jsem si natáhl hamstring úpon přesně, takže teďka se s tím nějak snažím vypořádat, musel jsem dělat hodně cross trainingu, není to ideální, ale věřím, že si to překonám a že to bude dobrý. Ke Keni i ke zranění se určitě dostaneme v průběhu podcastu, ale já bych to nechal u těch těch běžeckých začátků. Tak jak se známe a tak jak já jsem tě navnímal, tak vím, že nejseš atlet od dětství, že si k atletice vlastně přišel mnohem později. A vzhledem k tomu, že jsem vyrůstal s mamkou, tak jsem nebyl úplně veden ke sportu. Jediný sport, který mě v dětství jako oslovil, tak byl skateboarding, takže v deseti letech jsem dostal od babičky prkno a díky tomu jsem každý den trávil prostě na prkně. To trvalo zhruba pět let a pak jsem se přestěhoval do Prahy, kde jsem začal studovat střední školu a tady jsem už jako přestal jezdit v podstatě, začal jsem dva roky na to běhat. Dobře, ale jak se člověk nebo kluk od toho, že dělá kickflipy někde prostě ve skateparku, dostane na atletický ovál k atletický ABC dělá běhu jako takovýmu? No tak začalo to s tím, že můj kamarád tak jeho otec běhal a říkal, jak běhá ultramaratony, maratony a vše možný. Pro mě to prostě... Já jsem takový celkem tvrdohlavý, takže jsem si řekl, že bych to jako taky zvládl samozřejmě. Proč ne? a on jako vyzval, že bych to určitě jako nedal, že bych nedal ani půl maraton po dvě hodiny, já jsem mu prostě chtěl ukázat, že to zvládnu bez problému, takže jsem se rozhodl, že prostě poběžím půl maraton, nebyl to nějaký oficiální závod, ale bylo to tady ze Střížkova z Intraku, tak to bylo na Stromovku a zpátky, zvládl jsem to za hodinu a 58 minut, což jsem byl rád, ale díky tomu, jako mě to celkem nakopol k tomu, abych dál, vlastně běhal a zjistil, kde jsou moje hranice, nebo je, jak to říct. Říkáš, že tvoje mamka neběhala, nebo že tě nevedla ke sportu, ale v nějaké širší rodině máte, máš v rodině predispozice třeba pro tu atletiku, nebo je to úplně, že jsi to jako sám v sobě takhle objevil? No, řekl bych, že to je úplně mimo, protože mamka tak ta má srdeční vadu od, od narození, takže ta vlastně nemohla sportovat díky tomu a teďka tak ten primárně pracoval, takže taky jako životní styl bych, nebo obecně sport byl tak jako mimo něj. Dostal na začátku toho tvýho běhání, protože pochopil jsem, že to byla nějaká sáska, nějaký head, zahrál tam nějakou roli určitě ego, že jsi to chtěl jako dokázat, ale někdo tě na začátku k tomu musel trošku nasměřovat. Vím z těch předchozích tvých rozhovorů, že tam byl na střední škole nějaký fajn učitel, který k tomu měl blízko, tak byl to ten první člověk, který tě k tomu běhu nasměřoval? Ano, bylo to tak. Jmenuje se, jmenuje se Petr Hadrava, byl to vlastně můj učitel tehdy tělocviku, Pověděl jsem mu vlastně o tom, jak jsem běžel teda ten půlmaraton a on v, něm, on v tom viděl nějakou naději, že bych mohl mít bych rád, takže mě hnedka na to přihlásil na středoškolský pohár, Popras, se to myslím jmenuje, kde jsem běžel pět kilometrů, což byl úplně jiný, jiný závod, jiná disciplína. A já jsem tam běžel nějakým čtyřkovým tempem a doběl jsem úplně zničený a strašně mě to jako nadchlo. A byl taky vtipný, že v tu dobu no v tom závodě tak byly dva, dva běžci, kteří uh, jsou tak jako do, dost dobří atleti, Geron Stewart a Viktor Šinágo, který to vlastně vyhrál. Byl to taky prostě začátek. No. I před... Já vám <laughs> tě chci zeptat, protože <laughs> já to taky. Pamatuješ si ze střední nebo ze základky tělocvikáře nebo tělocvikářku? Pamatuju si tělocvikáře, protože to byl i náš třídní. No a to je právě mě to tady na tom zaujalo, protože když člověk potká takhle uh, Dejme tomu, ten výraz, jak to říct správně, asi jako fundovaného učitele nebo zapáleného do toho, který dokáže objevit ten talent a motivovat ty lidi k tomu sportu. Tak já si toho osobně vážím, protože já jsem klasicky vystudovaný švihadlo a těch dětí jsem měl spoustu, učil jsem sedm let. No, já jsem tě právě chtěla zeptat, já, jestli vím, máš já, nějakého já to takového svého studenta, kterého si třeba jako motivoval. Protože já shodou okolností. Uh, my jsme propojení, totiž ano, my jsme, my jsme ještě jako ještě propojení. jako propojení jinak a já znám nějaké tvoje studenty a uh, slyšela jsem nějaké historky, ale zajímá mě, jestli vlastně jako ty si Jestli si myslíš, že máš takového nějakého Martina Zajíce? No, já myslím, že, já myslím, že jo. A myslím, nebo pamatuju si, do, do teďka jsem v kontaktu s některýma lidma, kterýma jsme díky sociálním sítím ještě pořád v kontaktu, sportujou, takže si myslím, že můžu říct ano. To je hezké. Ale zpátky k Martinovi. Přesně tak. Tak, my víme, že po učiteli střední školy přišel tvůj první, jestli můžeme nazvat, jako oficiální trenér, a to byl, předpokládám, většině našich posluchačů známý Jirka Homoláč, Brňák. Jak tam vlastně vzniklo to propojení, že ty jsi se dostal k Jirkovi a začal pod ním trénovat? Tak ještě když se vrátím teda k tomu učitelovi, tak ten mě vlastně ukázal nějaký ty základy, chtěl mě víc přiblížit tu lásku k tomu běhání, nechtěl mě to rozhodně zhnusit, takže ty kilometry, který jsem měl, tak nebyly nějaký prostě velký. Měl to vždycky hlavu a patu a bylo to hodně pestrý, což bylo super. Jenže pak Zhruba ten rok, co jsem běhal, tak už jsem se vrátil zpátky do brna, jsem změnil školu. Šel jsem na okolo Príglu, kde Jirka jako běžel a vyhrál, a začal jsem se tam vlastně s ním bavit kvůli tomu, že můj nejlepší kamarád Honza Švejnoha tak už pod ním trénoval, takže mě k němu přivedl. No, a díky tomu jsem s ním začal jako komunikovat a on nám nabídl ještě jednomu dalšímu kamarádovi, že by nás vlastně začal trénovat. A tím to začalo. A teď se bavíme o roce přibližně? 2017. 17. Ano, 17. 17. to řekl, že jsem se zarazil. <laughs> takže když se narodil v roce 2017. Ne, ne. No. <laughs> 2017, no. A plány teda s tím Jirkou byly, že tě připraví třeba na první desítku nebo půlmaraton, nebo s čím jste spolu Vůbec začínali? Ne. Já jsem... Jak jsem uh, říkal, já jsem předtím v podstatě sport nedělal. Ten uh, skate to byla taková prostě za, pro mě zábava. Ne, nebral jsem to nějak vážně, že bych měl nějaký prostě trénink nebo tak. Ale jezdil jsi na kempy, dělal... ukázal jsi mi nějaký jezděl video. Jsem na campi, ano. Viděl, jsem, viděl jsem tvoje začátky skateboardingový, to mě zaujalo. <laughs> Přesně tak, ale prostě byla to sranda, nebral jsem to nějak vážně. A proto ani jako pro mě jako nějaká sezóna nebo prostě off-season a takovéhle věci byly pro mě úplně cizí. Takže když mě Jirka oslovil, tak to bylo prostě, že jsem začal trénovat, vůbec jsem nevěděl na co. Nějak to prostě někam vedlo, ale primárně to byl asi půlmaraton, který jsem v té době běhal, protože pro mě to byla výzva. Řekl jsi, že vlastně ten tvůj první, takový ten hecovací půlmaraton, se dal pod necelé dvě hodiny za 1,58 mm -hmm. a pak vlastně po půl roce už si se dostal na 1,32, mm -hmm. jestli se nepletu. A to si ještě trénoval s tím středoškolským učitelem? Ano, tak. A pak teda přišel Jirka. A tvůj hmm. další půlmaraton byl za kolik? To byl vlastně ten první půlmaraton, tak byl, byl, v Brně a ten druhý oficiální, tak byl taky v Brně a to byl 1, 21, to už bylo pod Jirokou. Ještě předtím vlastně se měl jeden, to bylo na Braníku, vaše liga. A tam jsem vlastně byl s tím tělocvikářem a on tam aj jako se mnou došel a řekl mě, že to bude jako dobrý, všechno bude super a tak. No ale úplně jsem vyhněla za nějakých, já ne, třeba 1,40 a byl jsem z toho zklamaný, ale prostě i takovýhle dny jsou. Ty jsi se tak rozzářil, jak řekl vaše liga na bráníku, má No, protože jsem věděl, že vy to úplně budete vidět. Jo, jo. <laughs> že vás to nadchne. My se chytáme určitě. <laughs> Kdybys měl vybrat jednu věc, kterou bys teď zpětně, už teď ze svýma zkušenostma mohl zhodnotit, co jsi od Jirky odnesl? Tak mít to tak jako systematický dbat na sociální sítě, snažit se pečovat o lidi, kteří tě podporují, protože si myslím, že to je důležitý. Dbat na sociální sítě v jakém kontextu, myslíš? No, že to je prostě součást toho sportovce. Budovat si vlastně uh -huh. vlastní brand. Uh -huh. To tě naučil Jirka. Dal mě ten směr, ano. <laughs> Je pravda, že on byl z těch bežců jeden z prvních, no, který se tam jako hodně prezentoval a který byl vnímaný a, a pak vlastně za ním začali další výtek a podobně. Takže to to určitě. No a tréninkově, takže teda ta sou, souvislost a no, nějaká konzistence. Jirka trénoval v tu dobu pod, pod, pod Robertem Štefkem, takže on využíval podobnou strukturu, ale řekl bych, že prostě na mě víc experimentoval, vzhledem k tomu, že jsem neměl ani nějaké jako ambice, ale ukázal mě tak jako, že jak to... Doopravdy vypadá v tom tréninku, protože předtím fakt jsem měl třeba 40 kiláků týdně. Byla tam určitě struktura, ale nebylo to úplně nějak vážný. A u Jirky jste zůstal jak dlouho? Do roku 2020, takže tři roky. Trv. Tři roky. A pak si přešel právě ke zmíněnému Robovi Števkovi. Mhm. A v čem nastala ta velká změna? tak a, tréninky byly víc systematický. Bylo to postupnější, mělo to větší strukturu, měl jsem, mám doteď tréninky a, na následující měsíc, takže čtyři týdny a ten čas si můžu mnohem líp uspůsobovat, plánovat a ty tréninky od začátku prostě té sezóny má to postupný jako rás, nevím jak to říct. Je hodně opatrný, ale ví proč. Takže jste pracovali v nějakém třeba jako ročním tréninkovém cyklu, tomu, kdy jsi věděl z měsíce na měsíc nějaký postup a to tě vyhovalo, Přesně protože tak. v té době. Před předtím vlastně jsem, jak byl ten rok 2020, tak jsem začal pracovat a Jirka mě posílal vždycky vlastně v neděli tréninkový plán a mě to úplně nevyhovalo vzhledem k tomu, jak jsem měl prostě práci a tak. Do to ještě až potom školu, takže jsem potřeboval větší jako strukturu. No. Co je rozdíl vlastně mezi Robertem a Jirkou? Co jsem tak na je? Tak s Jirkou vlastně Jirka je Brňák a tam jste se vlastně potkávali a předpokládám, trénovali společně, ale Robert je Pražák a tě vlastně trénuje na dálku. Je... Z Košic. Z Košic. No vidíš, ale potkávám teda na Ladronce jeho, no, jeho tréninkovou skupinu. Ano, protože on bydlí uh, blízko Prahy. <laughs> OK, OK, jasně, ale jako by nepotkáváte se teda jako osobně, tak jak to by vyhovuje takový jako trénink na dálku, že vlastně vidíš jenom v tabulce vypsaný trénink? Tak uh, s Jirkou to bylo hodně kamarádský, jsme trávili spolu hodně času, jak uh, prostě na tréninku, tak i mimo něj na obědě prostě hodně času. A teďka je to takový víc uh, uh, svěřenec, trenér, Krobovi mám prostě jako velkou úctu, respekt. Určitě jako jsme a, přátelé, ale není to prostě, že by jsme byli na stejné úrovni, jak to říct, že by jsme prostě, já mu stále jako vykám. Myslím si, že i v tomhle jako vztahu je to jako dobrý. Tady ještě existuje určitá spojitost mezi tím jmenovaným středoškolským profesorem a právě tvým aktuálním trenérem. Ano, přesně tak, protože vlastně Petr Hadrava tak a, trénoval i a, pána a, Jirku Šoptenka, Jiří Šoptenko, který vlastně a, knížku o Robertovi Štefkovi a ještě o vlastně milou Cvifl A tím se ten kruh takhle krásně uzavírá. Přesně tak a to jsem zjistil až potom, až já nevím, poslední dva roky. Ale náhody neexistují, takže no. to má, má to všechno svůj Je to důvod a jde to všechno. všechno správně. Ty v Brně jsi jediný, kdo je vlastně pod křídly roba, nebo se potkáváte třeba s více běžci a třeba nějaký trénink se dáváte dohromady, anebo běháš fakt sám a sám si to odstřeš vždycky? Mně přijde, že roba tak a tím, že on není úplně zasvěcený do nějaké, nebo zasvěcený, neholduje úplně prostě nějakému self-promu, že by si dělal prostě někde na sociálních sítích reklamu a nechce se nikam vnucovat, tak v té atletické své tak není úplně tak vidět. Takže když k němu někdo jde, tak je to spíš jako na doporučení zkrátka. Když jsem jako šel k němu já, v tom roce 2020, tak u něj byl primárně Jirka a moc dalších jako běžců, ne, samozřejmě hobby, hobby běžci, ale profíci tak úplně ne. No a teďka se to posouvá, že samozřejmě moje přítelkyně je u Roberta a Josef Pepa, který taky vlastně běhá výborně, taky u něj. Už se to bych řekl jako posouvá, že víc lidí, ale v Brně primárně běhám sám. Silva, tvoje přítelkyně, to vypadá tak, že vy si v neděli večer sednete k tréninkovým plánům a tam zjistíte, jako kdy se potkáte a kdy se nepotkáte, jo? nebo jak, jak to funguje. Bývá to tak, no, občas, jakože máme tam často podobnou strukturu, aby jsme mohli trávit spolu čas a někdy to prostě nevíde, ale je to, je to častý. No. Tak se zaradujete v neděli, říkáte ve středu klušem, jo. To se <laughs> <laughs> pokecáme. Pokecáme. A ještě jenom se tam, ty si Roberta oslovil sám, anebo vlastně naopak on tě oslovil, jestli pod něho nechceš říct, že by tě někam posunul ještě dál. No, ne Takový zajímavý, že v tom roce 2017, když jsem začal trénovat u Jirky, tak já jsem měl s ním i na takový první běžecké soustředění, což bylo do Tater, spolu s tím Honzou Švejnohou a byl tam je právě Jirka. To byl taky jako prodloužený víkend, takže úplně teď bych to jako soustředí nenazval, ale bylo to od čtvrtka do neděle, myslím. Právě my jsme tam jeli a jel jsem v autě právě s Jirkou, s tím Honzou a s Robertem a když jsme čekali, jak nás jako naberou s Honzou, tak Honza mě říkal jako, a víš, kdo s náma pojede a ne, ne a jako kdo s náma pojede. No Robert Štefko a kdo to jako je. A on potom řekl ty časy tak jsem úplně byl vyvalený, jakže, jak to, že jsem o něj prostě vlastně nevěděl. Takže my jsme se už jako znali od toho roku 2017, on mě sledoval na Garminu. Tak nějak jako jsme s Jirkou a byli domluvení, že k němu prostě časem přejdu, neřekli jsme si kdy, ale tak nějak se to jako čekalo. No a v tom roce 2020, když už jsem cítil, že ten vztah se mnou a s Jirkou není úplně tak, jak bych si přál a Chtěl jsem se zároveň i posunout, tak jsem ho prostě oslovil a on řekl, že do toho půjde. Mě překvapilo, že když jsem vlastně poslouchala taky jako různé podcasty, co už si, co už si říkal, takže Robert ti dělá pouze běžecký ten, trénink, ale co se týče síly, kompenzace, tak to už jsou vlastně věci, které ty si řešíš sám po vlastní ose a máš už třeba na to i jiné trenéry. Jaký ti tohle z vyhovuje, že vlastně by máš několik jako plánů, jestli to tak můžu nazvat, a teď vlastně ty sám to musíš kombinovat? Tam hraje velký, a velkou roli ten fakt, že on je v Praze a já jsem v Brně, takže pro mě jako důležitý si to všechno a naplánovat a a nic v podstatě mě nezbývá, takže já se musím hodně jako věcí učit sám. Do toho i zase je právě ten na silový trénink je tam určitá komunikace, domluva. Snažíme se to prostě dělat to i spolu. Já s Robertem často volám, když jdu prostě v autě, tak půlhodinový telefony. Všechno spolu komunikujeme. Jako s Robertem je to hodně jako blízký vztah a není to jenom prostě o prostě oběhání. No a co se týče té síly a kompenzace? Tak na to máš teda jiného trenéra a to předpokládáme někdo v nějaké brněnské, mě, ne, to v brněnském je, fitku. To je taky z Prahy. <laughs> okay. Jmenuje se Erik, Kimmel, to, uh, to mě doporučil právě Jiří dostal. Ten mě taky jako dělá silový trénink, já tomu právě pošlu ten běžecký plán a pak se spolu domlouváme, jak to budem stavět na tom prostě běžeckým plánu a pak si sám ve fitku a Přesně nikdo tak. ti jako nekontroluje, jestli se neohýbá špatně. A to je pro mě jako strašně složité, jo? Jenom, že my jsme se o tom tady s Přemkem bavili, že tam byl teda v šoku, že já chodím občas do fitka, ale já si nedokážu představit, jako být tam sama a že vlastně nikdo na mě nekouká, že třeba tady se hrbím, tady naopak protínám nohy a tak, tak jestli teď to ti jako nechybí. No, jako v tom, v tom fitku je tím, že já jsem takový celkem jako hubený, úplně byste prostě neřekli, že chodím jako do posilky, taky se tam necítím úplně jako dobře, ale prostě kdybych měl na to vždycky a dávat ohled tak tam nemůžu jít nikdy. Určitě dělám nějaké chyby, ale musím se učit vlastně nedělat. Já když to tady tak poslouchám, tak ty jsi odešel ze střední školy z Prahy do Brna, aby jsi potom našel všechny trenéry v Praze. Nenapadlo tě vrátit se do Prahy? Um, ne, ne, já mám rád Brno. Dobře se ti tam běhá, je to lepší pro tebe? Já mám rád, že to město je taký malý, dá se tam prostě všude chodit a zároveň, když chci nějaký jako les, což já mám strašně rád, jako bych v lese, tak si můžu zajet tam na sever, na, na západ a můžu být prostě kolem Brněnské přehrady, kde jsem vyrůstal, takže pro mě je to ideální na Brněnskou přehradu jsem možná jeden z mála pražáků, který jezdí na dovolenou, protože do tam, je, tam, je, tam Maximus Resort. To říkají všichni pražáci. Já teda neznám moc pražáků, který by to dělali, no. ale je to prostě úplně ideální místo přesně kvůli tomu, že se dá prýkl oběhnout, je to 13 km okolo a je to moc hezká jako cesta a pak se tam naložíš do bazénu a všechno je v pohodě. Takže no. jezdím do Brna velmi rád. Chtěl jsem tady dát takový ten klasický vtip, že co se říká, že v Praze o Brně, to znáte, ne? Nic. No. Ale, ale ne, já mám Brno rád. Já se ještě teda vrátím k tomu, k tomu tréninku s Robem. Uh, co tam při tréninku jako primárně sleduješ? Jsou to tepy, vaty, běháš na čas nebo máš to kombinaci všeho? Robo tím, jak vírus, nebo jak trénoval v té době, kdy ty technologie nebyly, tak je takzvaně jako přírodňák hodně dbá na pocity a to je pro ně jako směrodatný. Samozřejmě tím, že taky mě u toho nevidí, tak musí prostě sledovat nějaké metriky, takže je to primárně ten tep a pak, co mu vlastně tam napíšu, co mu řeknu. Dřív, když v těch prvních letech, tak víc jsme spolu mluvili. Teď už tím, jak se to všechno učím, tak už tolik to, jako ne, nepotřebuji s ním řešit, když je fakt něco akutního. Takže když píšeš deník nějaký tréninkový, tak používáte třeba nějakou borgovou škálu, nebo píšeš si vůbec deník tréninkový? No, tak já si zapisu poznámky jako do Garminu. Takže tam nemáš takový ty mám, mám hodinky, mě tam dávají od deníčky do desítky a jak jsem se měl a tak. Jo, ale nevypisuješ to ty. Ne, ne, ne. Takže to dáváš... A pak vlastně si napíšu jako, jako vesmír s robo, jako mě ne, nezmění prostě celý měsíc, protože jsem se na jednom tréninku cítil špatně, to je jako Jasně. Spíš, když se jako cítím blbě, tak, tak prostě zpomalím při klusu a nebo zařadím víc regenerace, ale takhle jako to úplně neměníme, no. A používáš nějaké technologie, samozřejmě teda hodinky, to si teď řekl, ale například mě napadá, mají jestli třeba ráno se změříš a řekneš si, dneska super kompenzace, ohulím to a naopak jako dneska jako špatné a, a nebo vůbec ne to nepoužívám, ale používám ty hodinky, máma celkem s tím teďka bojuji, že, že, se ráno podívám a mě řeknou, že jsem se vyspal úplně špatně a já to, tak to ne. <laughs> a jsem fakt jako naštvaný, nebo když mě tam jako sklesne VST, tak taky mě to úplně netěší, ale jak říkám, no, jako člověk by měl fakt jako dbát na ten pocit a to co mu říká tělo, na to asi, když na, se nad tím zamyslí, tak to tady to dlouho řekne nebylo, co? To tady dlouho nebylo, Posl Markine, poslouchá své tělo. Poslouchá své tělo, je... I včera, když se dneska ráno zbudila, podívala se na VST, No, já jsem dneska hlavně zaspala, takže já mám, dneska, já mám dneska jako dobrý. Já mám podle mě teď konstantně asi 55. 55. No, vy máte kolik? Já mám třeba 120, to nemáte? Ne, ne, to určitě nemáme. <laughs> já se právě podívám, měl jsem tam 100, byl jsem úplně naštvaný. Fakt, tak to já se teď podívám schválně, ale já si myslím, že jsem Nebo třeba tady... klidovou, klidový tep, když se vdívám, tak já mám rád, když mám třeba pod 40 a když mě to najednou. Jako do... v noci? No, Nebo... jo, no jako přes den, já nevím, jak je to přesně, jestli je to. A máš klidový tep teď přes den po 40. Jo? No, když. I průměr, průměrka se to. Máš 44 průměr. Ale teďka, teďka teď 6, to mám 6, pak to jako vysoký. Já vám to budu komentovat, protože vy to nevidíte, všichni teď vytáhli svoje garminy, různé modely, různé barvy a hledají si svoji průměrnou srdeční frekvenci. Tu mám 50, klidový srdeční tep, průměrný no, vidíš, za 50 tak to, za 7 dní. Poběžíš taky, jak já jsem běžel teďka 60. <laughs> OK, dobře, tak. Já mám 46. No tak to je super. No ale ty jsem někde zase slyšela, a teď nevím, to byl podcast, nebo jsem to někde četla, že už je to jako moc, jakože se to strašně hrotí a že všichni jako chtějí mít co nej, nejnižší jako tepy a přitom taky není úplně no, jako tak to bych řekl, že to je hrozně v kontextu jako tvé osoby, že jo. Když já to porovnám s tebou, tak to asi nemůžeme prostě porovnávat. Určitě ne. K věku, k aktivitě a tak. Ale když já vím prostě, že před v Valencii jsem měl 37 a byl jsem jako na tom dobře, cítil jsem se dobře při tréninku a pak jsem dobře běžel, tak vím, že teďka, když mám 44, tak to není úplně ono, že? Ty jsi měl klidový 37? No, to tomu... máš v noci, proboha? Někdy 35, 34, nevím. Já mám, já mám, jako největší radost, když se ráno vzbudím a mám tam 39, 38 v noci, tak si připadám, že to jako je úplně vítězství. Já asi odejdu, já jsem ráda, když tam mám pod 50 občas. Já se nedokážu dostat měř. Když jsme u těch metrik, tak já jsem někde zachytil informaci o tvojem BO2 max. Vím, že ta hodnota je. není pro tebe úplně jako důležitá, zásadní, že možná spousta lidí to strašně přeceňuje, ale tvoje VO2 max je kolik? Těžko říct, já ti to neřeknu. Dobře, ale tak město to změřené, to změřené ale laboratorně, víme, že to je vysoká hodnota na úrovni špičkových biatlonistů a běžců. Nevím, už jsem to na jasně zapomněl, tu hodnotu, ale není to dobrý, jako člověk může spadnout o dvě kila váha nebo se zvýšit a je to hned úplně jiný číslo, takže. Není to věc, kterou by se chtěl jako prezentovat, že to je něco, co máš naměřeno jako, tak ale určitě Řek je jako nějaká že spíš... predispozice k tomu, co děláš. No samozřejmě, ale tak to mají všichni ti běžci takhle jako zhruba na podobné úrovni. Ona taky uh, prostě záleží na tom přístroji, na tom, jaká je, uh, jakou má ten člověk váhu a tak, nebo jak je závodněný. Takže neřekl bych, že to je úplně nějaký, to bych řekl, že i víc směrodatný je ten klidový srdeční tep, protože... Mlží. <laughs> no spíš jako, že je strašně, a já tady anglicismus, jako je strašně jako humble Martin, jakože vlastně jako nepůjde a neprodá to tady. Neřekne jako na že na, na někde. Že bych urovni. dostal čočku od mých Kolegů z atletiky. Okay, okay, tak to tady nebudeme rozpětlávat a pojďme zpátky k tvojím kolegům, protože ty jsi součástí Ranček týmu. Co to prosím tě je a co to obnáší? Tak je to tým atletický, který založil ranček a na podporu nadějných atletů, chcou. Najít vlastně zátopka novýho. Počkej, ale původně to bylo na podporu keňských běžců. Ano, ne? ještě když to vzniklo v roce 2013, tak to bylo primárně pro keňany, ale teďka už je to i vlastně pro český, če če český běžce. <laughs> Přesně tak. A začalo to teda minulý rok s tím, že máme vlastně nějaké peníze, máme vybavení, pomáhají nám. Hodně jako věcí, třeba teďka mě domluvili ten pařížský půlmaraton, teďka desítku v Takže už si tady třeba, třeba, třeba předtím jsem si tyhle věci dělal sám, takže jsem musel sehnat kontakt na nějakého manažera nebo někoho organizátora a musel jsem si to sám jako vykomunikovat. A teďka to udělají za mě, dokonce mě zařídí lepší podmínky, což je ideální. No a kdo tam třeba, když řekneš ty další jména kromě tebe? Tak je tam například Patrik Weber nebo Damian Vých. A zbytek určitě si můžete podívat na startovní listinu letošního sobotního pražského půlmaratonu, kde předpokládám, poběžíte. Poběžíte, Martina? Poběžím i já a poběží i Patrik, nevím jak ostatní kluci. Martine, ale půlmaraton není pro tebe ten hlavní, nebo ta hlavní vzdálenost, na který aktuálně závodíš. Ty se specializuješ na trojku, pětku a půlmaraton, maraton pravděpodobně přijde asi později někdy v tvý kariéře. Jaký máš další plány na sezónu? Pro mě Tenhle rok, jak už jsem řekl, díky tomu zranění je takový jako zvláštní a většinou se tam vypíchnou nějaký prostě ty vrcholové akce. V, tom, v tuhle chvíli je, je tam olympiáda, ale ta je pro mě jako pase, tím, že ještě jsem jako hodně za limitem. Pak je tam ještě mistrovství Evropy, kde je nějaká šance se dostat skrz desítku nebo půl marathon, takže ona se to dá nějak jako zapojit do tady ale to je začátek června, ještě předtím jsou prostě závody na, na dráze a, a, potom, takže ona záleží, jak to člověk pojme, no. Pro mě není úplně ideální se jako specializovat na ten půlmaraton vzhledem k mému věku a vzhledem k tomu, jakou mám teďka pětku. Ale určitě by mě to pomohlo, kdybych se tam dostal na nějaké jako další prostě podmínky. A kolik děti let? Možná je to tady, přeme pře už tady vlastně říkal, kdy se narodil, ale možná posluchačům, jenom ať, ať vidí, v jakém věku se pohybujeme. No, 23 let. 23 let, takže se soustředíš na kratší vzdálenosti a půl maraton je taková jako sranda bokem. Říkal jsi teďka před chvilkou, že seš ještě pořád zatím, daleko za tím limitem olympijským. Pojďme to jenom pro naše posluchače upřesnit ty čísla, jak, jak, to je, jaký limit a kde seš teď. Teďka myslím, že na olympiádu je nějaký čas 27.40, s tím, že já mám 29.39, ale národní rekord na desítku je tak těch 27.45, myslím, od Honzy Pešavy. Je to úplně někde jinde a je to těžké se tam dostat. No. A co se týče půlmaratonu? Půlmaraton na Olympiádě není, ta je, ten je na, na mistrovství Evropy a tam je taky, myslím, že 61,50, což je taky na hraně toho národního rekordu. A, ale třeba pro kontext, ta pětka, kdybych se dostal na pětku, tak na, na Olympiádu, tak tam je, tam je 13,25 je národní rekord a 13,05 je, je olympijský limit. Což je fakt jako velký rozdíl 20 sekund. To jsem rád, že jste tady vysvětlil a přiblížil, jak těžký je pro vás sportovce se vlastně dostat v těch jednotlivých disciplínách na olympijské hry, protože my třeba máme podobně složitou situaci ve snowboardingu, nechci to teď převádět a porovnávat, ale jsou sporty, které prostě ty limity třeba nemají takhle těžce nebo striktně nastavený. U nás to je tak, že z 90 kluků jede 30 nejlepších, kteří za dva roky kvalifikační projdou tím sítem, zůstanou v top 30, tak ty jedou. Je to jako velmi, velmi, velmi složitý, ale nejlepší, není to nereálný. A potom jsou tady sporty, kde, dejme tomu, alpských lyžařů jezdí 90 a 70. startuje na Olympiádě hmm. a je to pro ně vlastně jako naprosto běžná věc. Tak tvůj trénink a to tvoje všechno směřování k olympijským hrám třeba musí být o to no, jako náročnější a intenzivní. Tam je další věc, je právě to, to množství těch, těch, míst a právě třeba na ten maraton, tak je to výrazně lehčí, protože prostě na dráze nemůže startovat tolik lidí jako na té silnici. Na maratonu je nějakých třeba 80 lidí, na desítku je třeba 27 lidí, takže ještě o to je to těžší. Jaký jsou tvoje, Martine, vysněný cíle? Čeho bys chtěl v atletice dosáhnout? Těžko říct, jak to půjde dál? Nebo takhle máš vůbec tyhle, v tuhle chvíli ty, ty svoje mety, ty svoje cíle? A, tak jako ne, ne přímo na sekundu, ale určitě bych se prostě chtěl minimálně dostat na tu evropskou uh, úroveň kdy prostě běhají úplně normálně desítku za 28 minut, půl maraton běží po 61 minut a myslím si, že když člověk prostě běží rychlou tu pětku, tak potom ty ostatní jako disciplíny jdou s tím jako rukou vřucenou. Můžeme tady teď otevřít to téma tvého zranění? Já vím, že je to takové jako bolestivé téma, ať už psychicky, tak i fyzicky, ale zároveň je to i součást prostě sportu a je to součást, ze které se vždycky jako něco nového naučíš. Je to tvoje první takové zranění, které tě hodně omezilo v rámci tvojí běžecké kariéry? No tak já jsem dost dlouho, dva roky přesně, řešila krev moči. Nebylo to úplně bolestivý, ale bylo to spíš takový jako psychický, že jsem hledal vlastně příčinu. Strašně těžce se hledal vlastně důvod proč to tak je. Díky tomu jsem měl i jako panické ataky, že jsem prostě začal cítit tlak na hrudi a tak a trvalo to třeba hodina, bylo to fakt jako nepříjemný. To se objevovalo v souvislosti s nějakým výkonem v závodě nebo v nějakým tréninkem? To bylo vlastně po každý, když jsem měl trénink a pokaždý, když jsem měl závod. To trvalo dva roky? Dva roky, no. A nemohli jste přijít na tu příčinu, jestli to je nějaká genetická záležitost, nebo jestli... Byl jsem na všem možných jako zákro a nemohl jsem prostě zjistit nic, takže to bylo jako těžký, ale až ke konci jsem byl na magnetické rezonanci tady v Motole a... V Praze. V Praze, ano, a prý tam nějaký prostě louskáčkův efekt, kde se tam prostě kříží tepny a žíly a blablabla a tím pádem se tam uspává krev a pak pustí do ledvin. Začal jsem prostě trénovat tak jako víc na pohodu a postupně si asi tělo zvyklo a přišlo to. Každopádně během tohodlen z toho zranění si normálně běhal a no. ten trénink si pořád měl. Přesně tak. Co se týče teď toho úplnou hamstringu, tak to tě úplně vyřadilo z tréninku nebo si jenom jakoby snížil? Vlastně to stalo v Keni, kdy jsem tam s tím tři týdny běhal, ale pak jsem dojel do Česka, dal jsem nějaký tréninky, byla to prostě taková bolest, že jsem radši jako přestal. S tím, že jsem byl ještě na ultrazvuku, kde mě řekli, že tam je nějaká drobná ruptura, ale ukázalo se týden na to, že tam asi jako nebyla, takže to bylo taky takový, že jsem si úplně nebyl jistý. Musel jsem prostě kvůli tomu hodně jako uspůsobit ten trénink, začal jsem dělat cross training a tak. A máš i jiné sporty, které třeba začneš tu chvíli dělat, například jezdit na kole, No já jsem se teďka jako naučil, že když je nějaký jako prostě takový zranění, zvlášť tady v tom úponu, co mě, trápí mě, takže ne vždycky je dobrý si prostě dát úplně volno, že je dobrý, když je tam prostě aspoň nějaká ta nízká intenzita, aby se to dál jako prokrvovalo, takže jsem prostě to musel prostě učit za pochodu, takže jsem ztratil nějaký prostě dny toho tréninku, což nebylo ideální vzhledem k tomu, že jsem prostě dva měsíce trénoval prostě naplno v Kenii a najednou jsem ztratil tu formu, takže to bylo takový prostě nepříjemný, nedá se s tím nic dělat. Takže jsem teda začal dělat trénink na kole, na, na Mluvil jsi teďka o tom, že si u toho svého prvního velkého nebo té komplikace zdravotní trpěl nějakým způsobem panickou atakou. Jak to máš teď z hlediska toho mentálního zdraví? Pracuješ s někým, kdo ti třeba pomáhá v tom tvém tréninku, zapojil si nějakého mentálního kouče, nebo je tvůj trenér zároveň tvůj mentor, se kterým tyhle věci konzultuješ? No tak přímo na mentální a prostě přípravu nemám. Často jako takový prostě osobní věci a ji řešíme jako s, s, Robertem. On si jako tím taky prošel, že tady klasické jako věci z hlediska financí, z hlediska přípravy tak zranění, tak on tak jako samozřejmě řešil, takže mě dost jako s tím pomáhá, ale jako přímo člověka na to nemám. No. snažím se to učit nebo zpracovat sám. Odskočím od toho zranění, ale zůstanu u tohle tématu, jak pracuješ s tím, když se snažíš vyladit a připravit se třeba na nějaký špičkový výkon, tak já nevím, pomáhá ti v tom meditace, hudba, partnerka. <laughs> tak ten trénink mě ukáže, že prostě že na to mám nebo ne. Když se prostě cítím v tréninku dobře, tak vím, že věnoval jsem tomu všechno, tak vím, že prostě v tom závodě to bude dobrý. Takže nějaké meditace a nic takového neprovozuješ? Občas před závodem si dávám takový dechový cvičení, box breathing se to jmenuje, a na snížení jako stresu, ale jinak předtím jako týden, předtím ne. Úplně. A máš nějakou jako práci se svojí psychikou právě ve chvíli, kdy jsi zraněný? My jsme tady totiž to řešili v minulosti, měli jsme tady třeba zipáčka našeho druhého host, prvního hosta v druhém dílu a ten právě naopak jako říkal, co by zpětně udělal jinak v rámci svého zranění, kdy se nemohl hýbat a bylo to pro ně jako psychicky náročné. Tak jestli ty máš něco, co si třeba v té, v té chvíli říkáš, co ti třeba jako pomůže psychicky překonat to, že teď jako úplně nemůžeš do toho tréninku dát 100% a podobně. No asi se to učím, <laughs> jakože neřekl bych, že to mám nějak vyladěný a jako jak říkám, no, nebylo to pro mě úplně lehký teďka, vzhledem k tomu, že jsem skončil tu sezonu jako tak jako dobře v té Valencii, že se mě povedl úplně krásně prostě ten závod zaběhnout, všechno tam sedlo, tak jsem prostě měl... A, nadšení do toho tréninku a čekal jsem, že v té Paříži, kde jsem běžel, tak že to bude jako super, ale bohužel to nebylo úplně ono, takže jsem musel prostě přehodnotit plán a musel jsem si prostě říct, co vlastně je v tu danou chvíli jako možný a co by bylo nejlepší, no. Což bylo třeba běžet prostě a zvládnout to a nějak bez bolesti cítíš se? Protože nejsi běžecký nováček, přece jen už jako jsi na té scéně dlouho, třikrát po sobě se vyhrál Bychovice, což je vlastně i mistr České republiky na silniční desítce. Tak cítíš se i jakoby mentálně odolnější za tu dobu, třeba kdyby se srovnal jako Martin v roce 2019 a Martin 2024? Každá, jako každý ta cesta prostě nějak z ocelí a tady ty překážky udělají silnějším, takže bych řekl bych, Mě tam zaujala ta, ta, myšlenka o tom, že vlastně to mentální zdraví nebo tu mentální sílu ti dodává ten trénink. Takže když to takhle přeformuluju, tak je to o tom, že ty víš, co máš natrénováno a ty víš, jaký čas pravděpodobně poběžíš. A to je třeba jedna z věcí, která u mě skvěle funguje. Jak když vím, že jsem trénoval, tak vím, že to poběžím za ten čas a ne nestresuju se potom tím, já to nepoběžím o pět minut pomalejš, ani to nepoběžím o pět minut rychlejš. A vlastně tohle mi dodává ten pocit takový tý, já zase mi tam vyskakou ty anglicizmy, ale ten confidence v tom, že, že se cítím dobře, no přesně tak. Přesně tak, tak. jakože úroba právě v tady tohle strašně mám rád, že on ti nic nenalhává, řekne ti fakt jako na rovinu, a na co máš, já jsem věděl prostě, že jsem tři týdny, no, tři týdny měl prostě 100 kiláků naběhaný, což nebylo vůbec dobrý. Nečekal jsem žádný zázraky v té Paříži, takže tohle jako mám rád a jak říkáš, no, když jdeš do toho závodu, máš tam to odběhaný, tak pravděpodobně poběžíš dobře, pravděpodobně poběžíš trošku špatně, ale ne, nikdy to nebude nějak extra dobrý nebo extra špatný. A ještě u toho zranění, když víš, že tohle prožíváš, začneš třeba kompenzovat to jinde ve smyslu stravy, změníš něco úplně jako totálně, protože předpokládám, že nejsi úplně v tomhle stoprocentní, že by si dodržoval striktně danou výživu a podobně. Tak je tohle třeba ten moment, kdy se nad tím celým zamyslíš a přehodnotíš a řekneš, OK, tak teďka je problém tady, tak já se pokusím ty ostatní věci udělat jako na x procent navíc, anebo to naopak hodíš jako za hlavu řekneš, no tak co? Určitě se zaměřím prostě na, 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 na ty chyby, no. Takže musím prostě zjistit, co bylo špatné. Co, co, to způsobuje. To je strašně moc věcí kolem, no. Protahování, prostě fyzio, strava, spánek, prostě regenerace. Dá se tam fakt vymýšlet toho tolik, že vždycky člověk narazí na něco nového, pak něco jako zjistí, že není úplně ono, takže snažím se to prostě brát komplexně, no. A co jsou ty tvoje regenerační heky? Co děláš? <laughs> Primárně spánek. <laughs> Kolik hodin? No snažím se víc jako 8 hodin. <laughs> No, pojďme vytáhnout zase hodinky. <laughs> to právě mě vždycky jako zklamou. <laughs> Ne, tak uh, spánek, uh, masáž, sauna, tam jako není nic uh, světoborného, prostě takový jako základy, jako kvalitní prostě strava, hydratace, prostě kafe <laughs> a takovéhle věci. Já tady mám poznámku od Ivy v přípravě, kdy mi napsala slovo kávomil. Hmm. A to se mi strašně zalíbilo a napsal jsem si k tomu, že kávomil je skoro tak dobrý jako blivník. My to budeme používat, já jsem to slovo doteď jako moc nepoužíval ani neslyšel, ale kávomil se mi opravdu líbí. Ke kávě bych se rád s tebou taky dostal, protože vím, že a Kenia ještě, takže určitě si zdoves nějaký dobrý kafe. Já jsem teďka jsem měl 250 gramů od minule, který mi i včera dovedla z Kolumbie a to zmizelo. Ta se hrozně divila a říkala, cože už? Já říkám, jo, no, kolik šálku kávy denně vypiješ? Tak dva, tři. Tak takže, není tak nepřeháním to. Ale já pak cítím, že jsem taky uh, jako desert, no. nervózní. A máš nějaký pravidla, jako že třeba nedáš si kafe už po čtvrtý právě kvůli spánku. Nedáš pro... si kafe s mlíkem. No, tak dávám si někdy kapučíno a, a, tak, ale. Tak to není kafe, tak mlečný nápoj. Právě no, taky desert. <laughs> ale jo, po té čtvrté už se jako snažím jako nedávat kafe a snažím se to prostě omezovat právě kvůli tomu spánku, že vím, že to je to, ale mám to rád a, a jako pravděpodobně, no určitě jsem na tom závislý, že jo, kdo dneska ne. A baví tě to kafe si i připravovat, to jenom jako jo, jo. konzument? Já mám rád strašně V60, takže si každý den prostě připravu V60, časem bych si rád i pořídil a pákový a kávovár s mlínkem a dělal si kafe, ale v 60. to jistí zatím. Já mám teďka takovou jednu vychytávku. Nechal jsem si dovíst ruční mlínek, krásný japonský, a vozím si kafe sebou na kopec, mm -hmm. protože jak jsme často Švýcarsko a podobně, tak zjistí, že ono pak za těch čtyři kafe za den taky necháš spoustu franků, takže se to vyplatilo. A pořídil jsem si ruční kávovar. Nejprve jsem měl mechanický, musel jsem to jako ručně přepresovat, mm -hmm. dokázal to udělat 15 barů, ale, mm -hmm. ale to kafe bylo jako opravdu dobrý. akorát mělo problém, že ta horká voda musel si někde sehnat, buď to jí mít v nějaký termosce, a nebylo to nikdy ono teplotně, to kafe nebylo, nebylo správný, prostě tak, jak mělo být. No a teďka začaly se objevovat nový ruční kávovary, který umí hořát si vodu a sami ho přepresují. To je na game changer, takže Kalo. já si dám kdekoliv kafe, vylezeš kopet, dáš si tam prostě skvělý kafe, za dvě minuty to uvaří tu vodu a rovnou ti to udělá a můžeš si vybrat jakoukoliv kávu. Jdou tam i kapsle, ale to je ruhání, takže si... <laughs> Můžeš říct směs, kterou potřebuješ, nachystáš si to doma a je to velký game changer pro mě. Mm -hmm. Ale o, o pozitivním vlivu kávy na sportovní výkon a kognitivní funkce a tak dále se budeme bavit určitě v některé z dalších epizod, protože my k ní máme připravené hosty, my už to slibujeme díl, ale to si necháme a detailně to rozebereme. Každopádně ještě bych zůstal s tebou u těch doplňků stravy a stravy jako takový. Ty rád vaříš. Co je tvoje oblíbené jídlo? tak mám rád těstoviny, italskou kuchyni. A mám rád jakýkoliv jako dobrý jídlo, když je dobře udělaný, když jsou použity kvalitní jako suroviny, takže rád objevuju jako nový chutě a tak. Paradoxně třeba keňskou kuchyni úplně nemusím, že tam je to takový trošku nuda. A co doma nejčastěji a nejraději vaříš? Já říkám těstoviny. <laughs> a, egg fried rice a takovýhle. Jsem hodně jako sledoval pořady o vaření a takovou jako vě, vědu, já nevím, jestli znáte i ten chlebovský, ne? Ale inspiruj nás, řekni nám. On, on tam jako rozebíral a, čtyři různé jako druhý vajec a jaký, jaký jako a, jsou jako, ideálně, jestli ty nejlevnější nebo ty nejdražší a on jde fakt jako hrozně do, a, prostě jde na to strašně vědecky a strašně se mně to líbí jako až tak. No a jako, který jsou nejlepší? Oni tam mají nějak v Americe úplně jinak a, pojmenovaný, nějak free range, tak myslím, nebo nějak tak, takže ty jsou asi dobrý, <laughs> ale není tam až takový velký rozdíl. A co se týče potraven a surovin, tak nakupuješ jako bio, eko a snažíš se prostě by tady jít i na kvalitu těch surovin a pak vařit jenom z toho nejlepšího, nebo to to až tak neřešíš? No, jakože jsem v tom, v tom jako často vybíravý, že buď jako jdu do nějaké restaurace a pak si jako řeknu, jo, ale nemají tam dobrý jako asi suroviny, takže zase hledám někde jinde. Tak je to takový jako těžký, protože přece jenom na tom, při tom běhu je to fakt jako důležitý. Takže se snažím třeba tady ty jako to maso a takovéhle věci brát v nějakých lepších uh, obchodech. No, saláty a takový, tak my tam máme farma Ráječek, to jmenuje třeba. Tam mají super saláty a snažím se to mít hodně pestrý. No. Martine, jdeme do závodu. Máš poslední jídlo před závodem. Co to je u tebe nejčastěji? Je to moje vyhlášená kuchyň. No suchá rýže. <laughs> já se tě tím tě, inspiruju. Každému funguje samozřejmě něco jiného, nejde to univerzálně brát jako návod. Nicméně já jsem to loni vyzkoušel, my jsme si o tom psali. A jak to máš z hlediska toho času, jak je dávkování? Aktuálně jsem a, si vytvořil tak jako plán předzávodního jídla, kdy si dávám pět hodin před startem rýži což je 200 gramů neuvařené, 600 gramů uvařené, myslím zhruba. Pak si dávám 3 hodiny na to, nebo 2 hodiny na to, 3 hodiny před startem a Martin Drink Mix 320, což je 80 gramů sacharidů. Pak dávám 2 hodiny před tím kafe, většinou nějaký espresso, aby to zase jako nebylo tolik jako množství objemu. A pak 40 minut před samotným startem Martin Gel stovku. A kofeinový nebo bezkofeinový? Bezkofeinový, protože jsem si dal kafe. Takže já úplně nemám rád si dávat nějaké jako takové prášky kofeinový, když si můžu dát kafe. <laughs> to mě potom nedává smysl. No a na tohle to běžíš a cítíš ten pocit takového trošku jako hladu. Ne? To... No je teďka totiž moderní doplňovat co nejvíc, co to tělo zvládne, bez toho, abys prostě byl nějaký problémy se zažíváním nebo tak. Vybíhám většinou jako ještě sitej, sy ale vím, že prostě když doběhnu, takže ještě na ten závěr i v tom půlmaratonu budu mít prostě tu energii. Takže během závodu nedoplňuješ vůbec nic? Na půlmaratonu teďka ne. Ona ale, jak jsem říkal, no, je to trend prostě co nejvíc doplňovat, takže pokud to člověk zvládne, tak může, ale prostě při tom tempu to nedávám. <laughs> I když jsem to teda jako to samozřejmě v tréninku testoval, ale prostě začne mě píchat v boku nebo něco se objeví, takže to není úplně dobrý. A z hlediska dalších potravin třeba v tom týdnu před tím závodem, jak to máš tohle nastavený, protože Iva mě třeba naučila červenou řepu. To Ale to tak jsem naučila no. půlku, půlku, Instagramu, vždycky už, už mi lidi píšou. Takže vždycky, když se blíží no. tak je veškerý tady řepa vykoupená. No a já jdu vždycky do DMK, ještě tím, že většinu času silva se mnou běhá ty závody, takže tam jdu prostě pro deset mm. <laughs> těch uh, deseti řep. Mm. Takže to dávám dáváme vlastně každý den a před tím závodem, tak třeba před Valencí jsem si dával večer <laughs> a pak jsem ještě šel na pizzu Margaritu a ještě <laughs> jsem to zapil drink mixem 320, takže. Takže takhle se louduješ úplně jako. No takže snažím fakt, je to hodně důležitý, no. I, jakoby ten drink mix si dáváš ještě jakoby večer předtím, mm -hmm. než pak, OK, to slyším poprvé. No. Zajímavé. A teda ještě, abychom to doplnili, tak ty máš, dejme tomu, když se bavíme, tak třeba pražský půlmaraton, ten si myslím, že startuje nějak 9. 10. ráno, jestli se nepletu, a ty pět hodin předtím si dáváš tu rýži, to znamená, že ty vstaneš, nalouduješ do sebe prostě, nedokážeš si představit, jak prostě v polospánku 600 gramů uvařené mm. rýže a pak hodin. když zase spát. Jo. <laughs> Právě to je taková věc, že asi bych to měl trošku upravit, protože třeba teďka před tou, nebo na tu páříž, tak jsme stávali ve tři ráno, závod byl v 8, Není to úplně dobrý, no. Ale počkej, ale k té Paříži, jo, mě tady napadá jako z prakticky. Vy jste si sebou brali rýžovar? Ne, <laughs> to už jsem to... Přemkovi říkal, já jsem si sebou vzal uh, váhu. Počkej, ale... to nám dej, to nám dej celý, to To, teď už to nemůžeš. Já, ta, já tam nebyla, já tam Teď už si to, si si to si si nemůžeš říct si... zpátky a musíš to říct celý tak, jak to je. Takže no. ty jedeš na závod se Silvou ne, předpokládám spolu. Zabalíte se všechny ty závodní věci, všechny ty. A pak si vezmeš váhu na rýži? Přesně tak. Jako obyčejnou kuchyňskou váhu. No, rozumím. na kafe samozřejmě. No, tu kávu, ano. No počkej, kávu, ale on s tím chodí, hmm. on s tím chodí do obchodu. No, takže potřebuji rýži, že jo? Mm -hmm. seba potřebuje potřebě líži. Uvařenou. <laughs> Uvařenou. Mm -hmm. A teďka jsem slyšel, že Terka Zimová, nová trhatlonistka, uh, používá lížovar, že s tím cestuje. Takže no. asi to adaptuju, protože to je dobrý nápad. <laughs> Ale obzvlášť teďka po téhle zkušenosti, kdy jsem šel vlastně teda do nějakého obchodu, prostě s azijským mám potravinama nebo do restaurace a chtěl jsem rýži, tak jsem mu se ptal, kolik rýže v tom jako v té jedné porci, ne? Za ty dvě eura a on jakože, to je tahle místička a já mu říkám, a tak kolik je to zhruba, tak mi ukázal prostě tu misku s rýží, tak jsem teda vytáhl váhu, dal jsem to na, na váhu, teďka mě to hodilo číslo, teďka jsem za tu misku bez té rýže, abych si odečetl váhu misky, <laughs> vyšlo nějakých 200 gramů, tak mu říkám, že chci tyhle, tyhle rýže, že jich chci šest. No a tak mě to tam teda dal, ale dal mě to do nějaké plastové misky. No já jsem si úplně na to díval a říkám si, ty, to no, asi není jako prostě ta váha, kterou mě, měl tam jako v tom Tak mě to tam jako dal a mě to bylo jako blbý to tam řešit, tak jsem, jsme prostě šli a venku na ulici pršel a ne, tak jsem vytáhl váhu <laughs> na, <zemý> na a... svým <laughs> a Dal jsem tam tu, tu rýži a zjistil jsem, že to je prostě mnohem míň. Tak jsem tam teda šel zpátky a řekl jsem mu, že to je prostě, já nevím, třeba o 30% míň. A jestli jako by nám dal víc, ne? A on, jo, jasně, tak jsem to teda musel zapatit a bral jsem teda víc rýže, no. A pak jí teda ráno studenou. před, No, protože vlastně nemáte toho to kdy přihřát, že jo? No. Okay. Což <laughs> to už, to už je asi nej, nejmenší, jako, problém. No, já jsem teď slyšela zase ještě, jako, že do toho skáču, jo, ale že prý přihřívaná rýže je nebezpečná. To nevím, to nedokážu. Možná potom, tak těm plastům, nevím. No, že tam se nějak, jako, houby, nebo plísně něco, že jako reálně, že když se uvaří rýže, ta se má sníz jenom čerstvá, ale nesmí se přihřívat rýže. A teď ty rýžovary přihřívají jako. Ne, no ne, oni vaří. No ne, ty no ne ty když uvaříš rýžovaru no. a necháší tam, tak tam jsou režimy na to, aby ta rýže byla teplá třeba dvě hodiny nebo tři. Tam musíš tam mít nějaký program, ne? No, že no, vlastně když... zapneš program a jako, že když to začne chladnout, už když to si tam pár. Ne, přesně. Ty třeba na oběd si uvaříš jako více rýže, aby si ji pak dělal na večeře a na večeři si jako přihřeješ, tak je to nebezpečné. Teď jsem to slyšela tu diskuzi někde. Ale třeba na egg fried rice, tak tam musí být uh, jeden den stará rýže. Uh -huh. A ta je v lednici. Hmm, to je no. pravda, no. <laughs> Já mám aktuálně zkušenost rýží z Japonska, která se brousí. Je tady uh, zajímavá, nebo zajímavý chlapík, který vozí z Japonska rýži, která je broušená. A taky mě to zarazilo, takhle na mě kouká to prostě jako jsem koukal je. Ale speciálně se vybrušuje, má to nějaké svoje důvody pro tu kvalitu, právě a tak dále. A tady, že je teda opravdu jako chuťově jiná. Já používám rýžovar a rýžovar, na rýžovar nedám dopustit. Je to skvělá vychytávka v kuchyni. Jde to dokonce v aplikaci, já mám rád tyhle jako, hm. uh, věci, takže já si na telefonu nastavím prostě přesně časovač na rýži, která zapípá v momentě, kdy ji potřebuju a tak Takže já tam to rýži namočenou jenom a pak si to zapnu, když chci na dálku. To je jako skvělá věc. Takže doporučuji určitě uh, ano, jo? No, udělá se ti, přesně tak. Když pomineme závody, teď tě čeká pražská půlka, ale když se bavíme o běžném klasickém dním, kdy teda máš jako tréninky, máš nějaký tréninkový plán a projdeme si nějaký tvůj jídelníček od rána, tak když začneme snídaní, si spíše na sladkou anebo na slanou? Záleží, jestli mám trénink nebo ne. Když mám trénink, tak na sladko a když ne, tak na slano. A na sladko, jakože si dáš sladký kroasána nebo si dáš něco Koukaši, zdravějšího? Nebo nějaký... Dám si kukuřičnou kaši. Kukuřičnou kaši, ok. A doplňuješ ještě něčím? A nějaké oříšky, ovoce, takže si to jako namícháš potom všechno. No protože, jak už jsme zmínili na začátku, naším partnerem podcastu, a my jsme za to moc rádi, je Mixit a tam vlastně vy si to namícháte všichni online a pak už si to jenom nasypete do misky a buď přelijete teda horkou vodou, pokud chcete kaši, anebo si to sníte třeba s jogurtem a za mě je to jako super vychytávka. A já teda sama jako za Mixit nedám dopustit přesně na ty sladké. A co se týče kaše, tak tam je úplně skvělá, kterou vyladil Adam Ondra a je s kouskama manga a tu já můžu jednoznačně doporučit. Teda zapřem Semka, když jsme u toho sladkého, tak já si úplně vybavuju příběh, když jsme byli na české sedmičce. Jo, a teď já jsem tam vytáhla. Jsem sežral teď... všechny krembrile. Ano, ano, přesně. A teď prostě to bylo přesně to ráno, kdy tady Přemek zmiňoval e, ještě ten kávovar, jak, to dělá těch pět barů, jak si tam prostě dělal tu kávičku. To že? jsem ho ještě neměl. Ne, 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 to byl to ten, byl... No, ru... to byl ten mm, ruší, mm. to jsem byl právě mačka. A teď si udělal tu kávičku ráno, že jo, a teď já jsem tam dělal tu kaši. A jsem říkal, hele, Přemku, dostali jsme tady úplnou novinku, to prostě zrovna jako mixit lončoval. A byly to ty krém, Uh, e, já nejsem na sladký, Upozornil, nejsem úplně na, jako na sladký, jo. Hele, a to bylo prostě. A, je vyluxoval. a to on to úplně vyluxoval, já jsem je podle měla jeden, ale říká, to jsem měla natočit, no je to fakt, jako kdybychom chtěli natočit takhle reklamu, tak ji nenatočíme, jako jak když Přemek udělal první jako výraz, když prostě ochutnal tady tu, tu sladkou kouře. Zachránil jsem to potom těma oříškama, které byly na protože já mám rád jako na slano Já většinou snídám vejce nebo omelety. Pak jsme vyšperkovali náš recept vlastně o ty vajíčka s těma oříškama a s těma. Vejce, ale česká sedmička. Ale česká sedmička, podle mě by to mixit měl zvážit a měl by takovouhle vyloženě pojmenovat a vyrobit nám tady tu krabičku s těma oříškama, který dochucovali ty naše ranní snídaně. No oříšky a sušené síry tam byly. Jo, to sušené síry, to bylo, jo, to dávalo tu chuť. Tak to jsme teda probrali snídaní, mixit a teď teda, když máš ten trénink, tak potom si dá, když běhat spíše ráno nebo odpoledne, vlastně hmm, nemáš V Keni většinou jsem stával prostě, já nevím, třeba v 5.36, dal jsem si nějakou malou jako snídaní, toast s marmeládou třeba, tak jsem šel ten trénink, při tréninku, Mountain, abych doplňoval ty sacharidy a pak protein, a když jsem se vrátil domů, tak jsem dal pět vajec tousty a zase jsem šel spát. A jako hodně, hodně vody, no. U té mě ještě napadá uh, zase zmiňovaný Jirka, ten tam vlastně strašně zpropagoval. To byly kozí žaludky. žaludky no. Teďka třeba jsem tam měl kamarády, byli tam poprvé právě, tak jsem jim říkal, že by určitě měli jako zkusit kozí žaludky. Taková specialitka, že tak si to dali a no, nesnědli to. A ty jsi to jedl? No jakože, jako Jirka to vždycky promuje, jakože to je strašně dobrý, ale já si myslím, že to je jenom poliká, aby prostě vypadalo dobře, ale já osobně to, taky jsem to měl, ale fakt mě se to vrací prostě. ok, ok. A když jsme u té výživy, tak co se týče doplňku stravy, co všechno sypeš, bereš a co ti pomáhá pro nejlepší regeneraci a výkon? tak jak už jsem teda zmínil, tak ten na Morten. Dřív to bylo jako hodně na sacharidy, jsem se snažil prostě to soustředit, ale teďka se snažím soustředit primárně na bílkoviny a mít prostě hodně, hodně vyváženou stravu, hodně ovoce, zeleniny, tím asi člověk nemůže nic pokazit. Ona jako se může zdát, že to je strašně jako lehký, že třeba mě hodně jako lidí říká, že to je super, ty můžeš, ty můžeš jíst, jíst, všechno, ne a tak, ale on je to hrozně těžký, jako jíst fakt jako hodně, protože když běhám prostě v Keni, tak tam mám za den tři a půl, tisíce kalorii a dojíst to ještě v Keni prostě je fakt jako těžký, takže tam si půjdu, co, co, můžu, no, jakože myšleno to. <laughs> no a ty doplňky stravy, nějaké vitamíny, minerály, tak to Tak a železo, kyselinu listovou, zinek, Cčko, taky ty jako základy, nic nic speciálního, pilar používám, takže ma magnésko před spaním. No a to je asi všechno. My jsme tady všichni tým pilar před spaním. No. To je další věc, kromě rýže. Kterou můžeme vřele doporučit. A máte radši tablety, anebo si dáváte ten uh, Beris berries Drink? No, mají tablety, to ani nevím. Drink, no, drink. Nově, jsou, nově jsou tablety. Mě teď Vojta posílal před dvěma týdny tablety. Já drink, já teda jdu drink. Je to, Já už takovou rutinu. No. Já mám totiž vždycky problém, že já jdu do, do postele, je vždycky hrozně plný. <laughs> Takže mě by třeba tablety jako vyhovovaly. Protože já si tam teďka třeba dávám kolagen, ten musím dát taky do vody, a před spaním si dávám i jako protein. Takže je to hrozně moc takový. Počkej, protein jako dáváš nějakou Nějaký kasej, jo? Nebo co dám? Ne, ne, normálně uh, syrovátkový, ale ten asi by byl lepší, že? Hmm. Já to vnímám stejně jako ty a ještě více od našeho rozhovoru s Katkou Kašparovou, která říkala, že proto tělo není úplně jako zdravé jít spát s plným žaludkem a i jakoby včetně tekutin, že? Hmm. A já jsem to přesně taky tak vždycky, já tak večer tam jako sypu a všechno to musím jako zapít, že jinak bych tam těch osm ah, tablet v tom krku. Neděli jsme tvoji poličku teďka. <laughs> jinak bych to tam jako se udusila, ale vlastně úplně tam jako by v té hlavě říkám, ty a teď jako jdu, samozřejmě pak se v noci zbudím a musím jít na záchod, že? protože si to komentálně jako mentálně způsobím, že. To jsem si dřív dělal právě budíček takový že jsem se večer hrozně napil, abych ráno vstal, protože já jsem měl hrozný problém vstát a když jako musíš, tak musíš. Okay. To je pravda, že mě to ráno taky často probudí. A teďka, jak jsem si vzpomněl na tebe s tou tvou poličkou, tak jak mám ty krabičky, že? Ty, ty svoje, to je zase pro mě typický já vozím si to sebou. Tak duchocovské krabičky. Duchocovské krabičky, tak jsme teďka někde spali ve Švýcarsku a to je taky bizarní story, protože já jsem nemohl najít žádný ubytování vlák, to je nádherný rezort, nikde, všude plno, anebo nesmysl, to by, ani dvě ledviny by na to nestačily, aby se vyspal v tom pokoji jak to bylo drahý, takže jsem našel nakonec na Airbnb někde pokoj, vypadalo to jako krásný studio, Jsem nám napsal, nic moc jsem to neřešil, přijeli jsme tam a to byl nějaký klášter, takže my jsme měli jako parádní pokoj, který byl v klášteře, bylo to na kopci, na samotě představ si jako obrovský monastery, prostě takový ten, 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 zámek, kde všude tma, nikde nikdo. A bylo to odemčeno nechaný klíče. A bylo tam jako instrukce, že máme projít tou dlouhou chodbou. A na konci, že tam je to studio, že to je nějaký komunitní centrum, předělaný z bývalého kláštera a že tam jsou nějaké jako aktivity, bla, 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 My jsme šli tou chodbou. Představ si, že přijedeš někam o půlnoci, neznáš to tam. Tma, obrovský zámek. A teď na chodbě jsou obrazy, které prostě vypadají jako strašně strašidelně. Jsou jako obrovský lidi namalovaný, který mají různé duchy a podobné věci. Já jsem normálně do rána myslel, že nebudu spát, tak jsem šel a ještě večer jsem tam začal štrachat a tak z pozatý postele se jenom ozve a melatonin. Že já jsem ještě na poslední chvíli tam do sebe bych abych jak, tak měl jako ten deep sleep, abych se vyspal dobře. Normálně jsem se tam bál a nebyl jsem sám. Ráno, když jsme se probudili, všechno bylo vzalitý sluncem, byli jsme uprostřed nádherných hor, klasika, ale večer to vypadá opravdu všechno strašně dramaticky. Dobře, než opustíme otázku životosprávy a jídla a podobně. Řešíš někdy, Martine, co je, tvoj, co je tvůj hřích, co si jako dá... To, to tě inspiroval ten klášter já jako když si něco dám, tak já nemám nějaké jako úplně výčitky, ale prostě vím, že musím prostě mít co nejlepší životosprávu, takže se snažím o to, ale jak když jedu třeba ze školy, tak se tam prostě po cestě dám dva cheeseburgery a jako neřeším to lepší prostě, než a být hladový, tak radši si něco dát, ještě když vím, že prostě ten výdej mám. Nemám s tím jako problém, mám rád, teďka si často kupuju pendreky, <laughs> prostě to a nevím. Guilty přip, pleasure. no, ale počkej, normálně jako já to chápu. no a dřív se mají měl hodně jako rád pivo, ale teďka kvůli spánku upustil od toho, kvůli regeneraci, takže, takže tak, no. To si pamatuju, že jsi byl docela urputný, když jsme tady měli shooting v Praze, když jsme fotili nějaký fotky, že se furt jako tahal nás na to pivo, tak jsem si říkal, tak sakra, takhle běhá. Mladý a neklidný. Mladý co? a neklidný. Mister, tak, já, já, já tě jako nepodporu, jako chlastání samozřejmě, ale jakože. Já, jak jsem říkal, rád objevuju nový chutě a to pivo to prostě k tomu vybízí, tam je jako plno těch příchutí. Takže to, takže klasicky, <laughs> starobrno. <laughs> takže, takže to máš klasicky, jo. Alkohol podávaný v, malým, v malých dávkách, nechodí no, v jakomkoliv něčeho. ideálně v žádným, že jo, ale tak já nevím, když si dám dvě piva za, za měsíc teďka, tak je to jako asi v pohodě. To R asi ty statistiky český, no, to je pravda. Ten no, desítku si dám, dám, snažím se prostě i když je to prostě neálko, tak je to ideálka, že? Ale jako těch výběrů úplně v Česku není. Alko je více. A <laughs> co je teda tvoje oblíbené, když starobrno to není? Já třeba mám hrozně rád uh, vajcen, náchod. na te? Mm -mm. To chutná hrozně po banány. <laughs> A je to strašně dobrý jako v létě, že to je strašně osvěžující. Teďka mě dvě, dvě, dvě neálka vybouchly v mrazáku, takže... To se mi jedno taky stalo. <laughs> Ježiši, no to... A komu ne? Dobře, tak několikrát zmiňovaná Kenya. Pojďme se přesunout do Afriky. Trávil už si tam pětkrát svoje Vánoce, svoji zimu. Proč se tam, Martine, jezdíš? Mám tam rád lidi, mám tam rád teplo, je tam dobrá atmosféra, dobře se tam běhá. Tady se dá říct, že Martin je světoběžník já vypadám, že strašně moc cestu, ale já, já jenom takhle v tomhle pásy. Pás. Já jsem se tě dneska na obědě ptal, jestli stíháš i vidět něco jiného. Kenya je plná krásných parků, Masai Mara, Kenya má Viktoriny vodopády, Kenya má safari, kam se jezdí za velkou pětkou. Ty jsi tam byl? Ne, ale. ale jsi jsem, to nastudoval. Samozřejmě, a... udělal jsem si přípravu, ale Bajdovej, víš co, to je Velká pětka. No, jako já to znám z finančního světa, jako Velká pětka, tady EY a tohle to Ne, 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 Velká pětka. Když jedeš na safari, co je Velká pětka? Jo, no, tak to je lev, slon. Nosorožec. -hmm. Nosorožec. Ž... Žirafa. Mm -hmm. Zebra. Mm -hmm. opět se nějaká tam bude. Tak já to vezmu jako postupně. Zebra. Ne, Guitard. je to Slon jste řekli. Nosorožec, jste řekli správně mm. to. By the way, moje děti říkají nožorozec, ti to mm. neřeknou do dneška. Je tam bůvol, na to jste zapomněli, mm. je tam lev a leopard. A zatím tímhle se cestuje do Keny a ty tam cestuješ za, za, Kenianema. za Kenianema. ano. Je to to, že seš v té společnosti těch elitních běžců, je to to, že ten běh tam má tu tradici, anebo je to ta nadmořská výška? Nebo kombinace? To, primárně to první. Jakože ta nadmorská výška je super, ale není to nic prostě, co člověka spasí každopádně ta motivace, to je jak asi ze vším v jakýmkoliv oboru, když se člověk prostě pohybuje v takové prostě společnosti, tak ho to prostě nakopne a je to, je to mnohem větší prostě boost, jak, jak cokoliv jiného. No. Takže mě nespasí to, že trávím spoustu času v Livňu a ve Svatém Mořici, protože tam nejsou ty keňani. No, tak v leti, když tam budeš, tak se tam potkáme a <laughs> <laughs> to bude lepší. Ale určitě jako Livňo proti Keni tam tolik bežců není, no. Mně teda přijde, že tam jezdí všichni Češi. Do Livině. Mm -hmm. Hmm, to jo, i ty to neběhají teda. No ale řekl bych, že jako ještě výš je Svatý Mořic. No. Tam jezdí fakt úplně ti nejlepší profíci. No. A tak Svatý Mořic už je zase jako finančně no, náročnější návě, no, než to Proto dajvěň, jsme ne? my Češi v Livině. Hmm. když to je Svatý taky překen drahý. Ne, na Svatý Mořice dá udělat spousta vychytávek. Tam mě potom řekneš, jo. To, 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 to ti, určitě řeknu, protože Svatý Mořic je hnedka vedle Korvače a tam se dá běhat úplně nádherně kolem jezer. To je ale finančně. No, ale jako dá, dá, se tam a jsou tam, jsou tam jako vychytávky, jak bydlet mezi Mořicem a mezi Korovačí v malinkých hmm. vesnicích. Máš to na jednu stranu, na druhou stranu můžeš se rozhodnout. My tam jsme každý rok dvakrát nebo třikrát, ty takže hmm. se to dá. A je to srovnatelný cenově s Rakouskem. Ja. Hmm. OK, tak jsme tady vytáhli ty finance. Tak Martine, tím, že naši posluchači předpokládám většinou nejezdí do Keni na tréninkové kempy, ty tam si třeba na dva měsíce, jak to finančně vychází? No, tak největší výdej je určitě letenka a pak je to prostě podle toho, jak je člověk pohodlný a jaký má jako zkušenosti, protože když asi bych tam měl poprvé, tak bych se netroufil prostě zařizovat to, co tam si zařizuju teď, ale když už tam má člověk prostě kontakty, tak si tam bez problémů můžete prostě sehnat byt, nájem prostě za 15 na měsíc a vybavit si ho za pár což je pohoda, jako dá to trošku práci, ale Počkej, vybavit si ho, já si vybavuju nějaký tvoje příběhy o tom, jak se tam zařizuješ postel, no. <laughs> stloučeš tam jako nějaký prkna, uděláš madrace, funguje to pořád takhle, když tam jedeš? Jo, tak tam jsou prostě obchudky u, se, u cesty, já tam přijdu, domluvím se, ideálně, když tam jdete s nějakým prostě keňanem, protože jinak vás natáhnou. A teď nedávno, no, minulý rok vlastně jsem tam na mobilu mu ukázal fotku uh, z kolaborace Virgil Eblo I IKEA, že takhle to chci tu postel a oni fakt jako reálně takhle udělal. No a ty ještě <laughs> za lepší jak... cenu. <laughs> ty ještě tady jako říkáš byt, co přesně jako slovo byt znamená? No spíš je to dům. Dům dokonce, no no, okay? ok, tak já si teď vybavu ty fotky a ty videa, co ty jsi tam jako natáčel, tak možná to jako přibliž. Jako. No jsou to prostě řadovky, dvoupokojáč, třipokojáč, záleží. Jak to, to tam no. máte s elektřinou? Nikdy funguje, někdy ne. <laughs> a jak to tam máte s vodou? Taky někdy funguje, spíš, spíš teplá voda, no to je s elektřinou, že jo, <laughs> spojený, takže, ale je to, je to dobrý. Je to takový Není jako, to je to tak... i takový jako bootcamp, anebo to spíš jako jenom tak jako vypadá z těch fotek a je to jako v pohodě. A um, vysvětlit, prosím. No bootcamp prostě, že to je fakt jako hardcore, že tam je jenom studená voda, že tam pomalu spíš jako na zemi. Já to vemu spát. Já bych dobře, řekl, dobře, počkej, já bych počkej. řekl, že asi po, jo. Počkej, ty, tobě je 23. Jo. Kdybych se rozhodl jít do Keni, budu bydlet na zemi, na posteli, nebo můžu mít hotel? Hele, když tam budu já, tak jako ty máš přijet, tak já ti to všechno domluvím a ty přijedeš a už do vybaveného, že jo? Jenom pošleš na účet peníze a je to hotové. Okay, hotový. Tak uh, cestovní kolik jako jako no, záleží, kolik do toho chceš jako investovat. Ne, ona. já jsem se ptal spíš tak, jako, že když budu hledat pohodlí, tak můžu být v hotelu. Samozřejmě. A ano. když budu chtít ušetřit peníze, tak se dá udělat ta cesta, že pronajmu nějaký dvoupokojový tam byt, který se vybavím podle toho, jak, jak, do toho chci investovat peníze. To, to byla ta pointa, na co jsem se ptal. Mhm. Takže tam je i možnost mít nějaký kvalitní zázemí, pokud tam jede profesionální atlet a nešetří zrovna, tak asi tak má jiné je podmínky. Jo, tak myslím, že třeba za 30-40 tisíc to vyjde hotel jako na celý měsíc, takže není to nějak jako extra pálka, ale uh, některý ty hotely, třeba Carrier který je známý svým výhledem, tak uh, je zase trošku jako uh, daleko od toho centra. Já jsem, mě, jako jsem tam rád s těma místníma, třeba teďka tenhle rok jsme uh, si koupili zámek, teďka tam jsou takový prostě kovový dveře s kulatou dírkou, takže vždycky musíme prostě tam strčit ten zámek, teď to tam štelujem. My jsme ten zámek měli třeba druhý den, no a mě omylem spadl. Jo, teďka jsme to tam dali, šli jsme na večeři a v devět večer se vrátíme a zámek nejde otevřít. <laughs> Jak to budu řešit, že jo? Já chci spát, tak ráno mám trénink, no ale přišel naštěstí jako soused, přinesl pilku totálně rezávou a řekl, musíme to opilovat, prostě to dát pryč. No tak jsme tam hodinu pilovali, udělali jsme jednu stranu a furt se to nehlo, ne? Takže zavolal uh, landlordovi, ten říkal, že přiveze jako lepší pilku, byla úplně stejná, jo? taky rezlá, takže to bylo úplně hrozný. Nepodařilo se nám to prostě uh, pilovat. Takže oni vymysleli, že budou pilovat okno. Takže pilovali okno, udělali tam prostě díru, já nevím, 40x50. Mu říkám, tak já tam vlezu. On se na mě podíval. Ne, v pohodě, já tam vlezu. <laughs> Takže vlezl to a z druhé strany to vypáčilo. No. A takhle prostě jsme tam tři hodiny šaškovali, totálně hluční cizinci a, a tak. Takže to prostě na hotelu, takhle neceš. Když bydlíš takhle, nebo versus bydlíš na hotelu, máš třeba výhodu u těch místních. seš k ním blíž? Více s již berou tě víc třeba k tomu tréninku? Jo, určitě. Jakože řekl bych, že když jim řeknu, že tam bydlím pře normálně v, v, mezi místníma, tak oni jsou taky jako otevřenější a berou to jako jinak, než když oni se jako. Automaticky ptají, a vy jste na keriu nebo to jak typicky prostě a turisti, nebo jak, že, jak tam jako jsou a cizinci. Kdybych neměl teďka o Keni žádný povědomí a nevěděl jsem, jak to tam funguje. Jak to mám udělat, abych se tam, abych tam trénovat? Co je nejjednodušší cesta? A má to vůbec pro hobby běžce smysl? Uh, určitě jo. A prostě zakoupil bych si asi prostě letenky ubytko, tam asi nejspíš u, u Lorny, která je víc v centru nebo Airbnb taky funguje. A pokud bych chtěl jako zažít podobný jako a nájem, jak tam máme my, tak bych se tam s někým seznámil. Ti lidi jsou strašně uh, otevření a rádi jako pomůžou, takže tak. Je tam bezpečno? I ten určitě jo. Dokázal by si říct, kolik cizinců tam třeba v tu dobu, kdy ty jsi tam byl, tam bylo zároveň s tebou, kolik tam třeba jako trénovalo? No ono je to takový zajímavý, že v tom prosinci tam není skoro nikdo a oni tam potom postupně se začnou uh, přijíždět, takže teďka bych řekl, že tam je asi nejvíc. No. A ještě vzhledem k tomu, že je olympijský rok, tak uh, kore je to tak jako vy, vyprodaný. No a když se teda vezmeme úplně takový jako tvůj běžný den v Keni. Když se jako ráno probudíš, tak jak to funguje? Probudím se, záleží vždycky jako na tréninku, na typu tréninku, jestli mám klus nebo jestli mám těžký den, jestli jdu na dráhu nebo se, budu běhat prostě někde u Vitenu, ale většinou třeba v pět ráno se probudím, dám si ten toast, v šest hodin třeba jedu na dráhu, v sedm jsem na dráze nebo v osm, záleží jak jako si pohnu, prostě odběhám trénink, dvě hodiny mi to zabere zhruba v 11 dojedu do, to jsem byl z Itenu do Eldoretu, což je taky jako větší město. V Eldoretu a, tak odbývám ten trénink. Po tréninku jedu na, a, do obchodáku, kde je takový jako lepší jídlo. Tam si dám většinou maso, protože v Itenu moc jako maso si nedávám, spíš vůbec, protože oni to tam neumí plně vařit. Tam sedím třeba tři hodiny v kavárně, <laughs> dělám si své věci, spíš jako se snažím dostat z té únavy, z toho tréninku, hrozně si jako tam přejím, po čtyřech hodinách vysed, vysedávání jdu do posilky, s tím, že v posilce ještě můžu jako trošku něco dělat, a můžu normálně jako fungovat na jezenej. V posilce jsem hodinu a půl, pak mě už slané, takže v posilce si dám výklus, další běh a pak jedu zpátky do Itenu třeba v sedm se vracím zpátky do Itenu na večeři, jsem úplně zničený a jdu spát. A jedeš sám, i jak jsi říkal třeba, že máte ten trénink, tak uh, i nějak podle fotek, co jsem koukala, tak tam jsou nějaké jako sdílené vozy, kde prostě jako v pořád jezdí tam zpátky a ty prostě jenom naskočíš a je to takové jako místní MHD. Mm -hmm. jmenuje se to Matatu, jsou tam jako různé společnosti, takzvaný Sako a oni jezdí vždycky právě tu, tu, tu trasu, Většinou v našem případě je to ten i ten i ten Matatu Station tu, Eldoret uh, Matatu Station. Vždycky to jedou prostě stejně. Jenže tím, že tam je víc těch společností, tak oni tam jezdí jak uh, voda. <laughs> oni tam se snaží jako předjíždět všechny a tak. Protože vždycky někdo přijde k té silnici, začne tam mávat. Ten, kdo přijede dřív, tak ho má prostě. Takže. Když jedeš první na té silnici, tak je pravděpodobnost, že vezmeš víc lidí. No. Takže tak ono tam funguje a právě oni co nejvíc prostě naberou do toho auta. Když je tam třeba 9 míst, tak oni tam vezmou 15 lidí. Takže my i třeba jsme dělali to, že jsme si koupili místa navíc, kam jsme si dali batohy, protože fakt po tom tréninku těžkým, tak je lepší si tam prostě a takhle jako počnout. A když jsou takové ty ranní běhy, jak jsi říká, že vlastně běžíte s východem slunce, že se někam jako od, necháte odvést a pak postupně běžíte do toho kopce, já nemyslím, je to přímo jako by do toho itenu, kde končíte. Ale je tam někde takový ten no, kopec? No, tenhle rok jsme šli a právě z údolí, to riftovali. Jsme šli v nějaké nadmořské výšce v 1200, jsme začínali a to bylo 24 kiláků právě na ten, do toho Itenu a to bylo teda jako hodně, hodně šílený. 1100, kila, 1100 metrů stoupání, 24 kiláků, šli jsme to nějakých 440 tempo, což bylo třeba 4 minuty na kilák. Bylo to těžký. A to se nějak dopředu jakoby tam s místníma domluvíte, hele, zítra se běží tohle, nebo to, jakoby, to ta trasa se běhá každý den, jenom prostě každý den to běží někdo jiný, nebo jak se jakoby stane, že ty se přidáš k té lokální tréninkové skupině? No, tohle jsme si právě naplánovali sami a vždycky jsme tam pozvali jako nějaký Keniany, většinou je to tak, že já domluvím prostě tím, že uh, prostě to dělám na takové úrovni. Vždycky jdu potom podle toho svého plánu, protože to má nějakou prostě podle mě hlavu a patu. Je to přímo na mě, takže když se někdo jako připojí, tak je to jedině super. A většinou jako ti ani nemají prostě trenéra, oni si tak jako běhají, jak co, jak co k někomu se přidají a k někomu zase jako jinému když tam mám prostě nějaký kámoš, tak jim řeknu, jestli chcou jít s náma, že jdeme tuhle trasu. A oni mají proplacenou jako to matatu, protože my objednáme celý matatu. Oni co prostě běží s náma, no. Ale samozřejmě pak tam jsou taky jako ty velké skupiny, které jsou jako známí na Instagramu. Je tam takzvaná Lilies Group, která má jako definovaný každý den tréninky na různých místech a vždycky tam mají se třeba v 6.20 a jde třeba 100 lidí 150. Oni mají to jako klus, ale pro mě by to prostě bylo náročný tempo, vzhledem k tomu profilu. Já jsem tam mohl jít třeba až po šesti týdnech. No a když jsem tam třeba teďka byl, s 18, osmnáctku, tak jsem prostě běžel, to, to už fakt připadá jak závod, že je prostě tepovka se aj kvůli tomu sníží a je to celkem jako závod, no. I ten je 24? Mhm. Jak dlouho se aklimatizuje? No, zhruba tak čtyři týdny, tři jako po dvou týdnech už je to taky jako v pohodě, ale fakt jako trvá to, no. První týden je úplně jako takový nejtěžší, bych řekl. Několikrát zmiňovaný Jirka a mě to nedá, protože já spoustu jakoby věcí o právě i jakoby od něho, když to sdílel a podobně, tak jeho historky s lokálním masérem, kterého si pak i tady přivezl do Čech, chodíš tam tady taky na to, ty drastické masáže? Já, právě se Stevenem už se taky znám hodně dlouho, tím, že jsem a předtím byl teda pod dýrkou, takže k němu jako často chodím na masáže a jo, je to bolestivý, ale řekl bych, že to funguje a té keně je to asi pro mě jako nejlepší uh, volba regenerace nebo taková aktivní prostě. Hlavně je to pro mě levný, což je důležitý, může se tam prostě dole, do, dovolit častokrát a je to super. Co tě na keni nejvíce fascinuje? lidi asi, <laughs> jsou takový specifický, prostě keněni. No a kdybyste měl více rozvést? jsou hodně komunikativní, přátelští, ale jsou takový i hodně, jak to říct, to rádi dotyky. Kontaktní. No, kontaktní, přesně tak. Na tom Matatu Station tak na tebe šahají, prostě ti říkají tam pojď s náma do auta, tam prostě jeď s náma ty jim začneš zdorovat a oni jsou hnedka agresivní a jako není to úplně, ale to jsou, to je zrovna taková specifická, specifická prostě sorta lidí. Jsou jako dobří já jako mám rád, dobře se s nima komunikuje, člověk by jako od nich nečekal nic špatného a nejsou úplně předvářky, bych řekl. Dá se s nima domluvit na všem. Fakt. V čem si myslíš, že je ta síla toho keňského běhu? Kde, jako, kde, to má to, Kde se to narodilo, ta tradice? Ostatní africké země na tom nejsou třeba tak jako Kenya? Strava, bude to ta nadmořská výška, ta historie prostě běžecká, že asi tam Masai Mara, ty Masajové, tak hodně prostě běhají asi za věří. Já přesně to jako nemám úplně nastudovaný, ale nějak takhle si to představuju. <laughs> mají tam vysokou motivaci, jako tady prostě já z, můžu vybrat plno dalších jiných věcí, co můžu dělat, čemu se můžu věnovat. A tam za prvé nemají peníze, a za druhé prostě vidíš, ti ostatní to dělají dobře a dělají to fakt na takové úrovni, že s tím můžou vydělávat. Takže do toho jdou taky, no, je to taky intuitivní prostě. Vidí v tom tu cestu toho úniku? Řekl bych, že ano. A tak pak samozřejmě tam je asi hraje roli genetika. Určitě. Mají jinou stavbu těla, bych řekl. Ideální pro vytrvalostní běh. No to je prostě ty leta, to je, uh, to, evoluce, u nich to je fakt jako znatelný, tam uh, jdu, tady prostě dostávám často jako poznámky, že jsem hrozně jako hubenej, ale tam ti lidi, tam má člověk no, prostě budec nohu, jak já, ruku, Rozumím, si. Jestli... Rozumíme, <laughs> no, rozumíme. Martin, ty máš zajímavou historii, protože jak už jsme tady několikrát zmínili, ty jsi vlastně nesportoval nebo nedělal atletiku od mala, začal jsi až někdy na střední škole, pak si normálně pracoval, studoval uh, Univerzitu Tomáše Batí ve Zlíně a pak vlastně, aby se mohl naplno věnovat sportu, běhání z té svojí vášni, uh, nějakému vyššímu cíli, tak si přestal pracovat. Jaké tam vlastně bylo to tvoje rozhodnutí a jak moc to pro tebe jako by náročné bylo? já vždycky, když jsem, když jsem pracoval, tak jsem měl furt tu vizi toho, že přijde jako doba, kdy budu moc se tomu věnovat naplno, jenom prostě vzhledem k financím to nebylo úplně možný. No a pak jsem se vlastně plánoval, že pojedu znovu do Keni. Šetřil jsem si kvůli tomu a i dovolenou všechno, jenže šéfovi se už to potom jako nelíbilo, takže mě to jako zakázal, což jako chápu, prostě na měsíc odjet jako obchodě, jak není úplně ideální, tak jsem udělal prostě ten krok, že jsem odešel, no. Snažím se s tím prostě nějak pracovat teďka. Dá se atletikou v tuhle chvíli živit? Záleží čím. <laughs> Jestli přímo atletikou bych řekl, že ne, ale sociálníma sítěma ano. Dobře, takže vnímáme to tak, že atletika je teď jedna součást toho celého balíčku Martin Zajíc. Co teda tvoříte tvoje příjmy v tuhle chvíli? Tak spolupráce s tím je Arančekem, pak program UNIS, což je univerzitní sport, který mám v rámci MŠMT BSC Victoria a právě Univerzity Tomáše Bati. Takže máš nějaký vysokoškolský stýpko. Ano, přesně tak. Záleží vlastně, na jaké úrovni ten atlet je já to mám jako za úplně nejvyšší úroveň, tak tam je olympiáda nebo mistrovství Evropy, takže to je taky koupi, neřekl bych, že nedosažitelný, ale je to prostě těžký se tam dostat, pak skrz teda spolupráce s okromí sponzory a tak. Ty jsi to vlastně už tady i předtím zmínil, že to je jedna věc, co se jakoby o toho Jirky jako zpětně naučil, je nějaká práce s tím osobním brandem a se sociálníma sítěma. Jak ty to dneska vnímáš a jak s tím pracuješ? ty můžeš říct své vzhledem k tomu, že jsme spolu spolupracovali v tom roce 2020, kdy jsem vlastně chtěl spolupráci s Top for Runningem, tak jsem tě oslovil. Tady možná ti do toho skočím, jo, protože to je taky taková historka, kdy Martinek říkal, že je tvrdohlavý a jak jsem vzal ten první půlmaraton do hlavy a zaběhl ho pod ty dvě hodiny, tak takhle byl si, kdy ještě já jsem teda pro Top for Running řešila ambasadory a podobně, tak mi tam napsal nějaký Martin Zajíc a samozřejmě jsem ho vůbec neznala, že jo, a cíle prostě firmy byly nějaké a Martin Zajíc mi napsal po druhé a po třetí a byl tak neoblomný, až nakonec teda tím ambasadorem se stal a byl samozřejmě skvělý ambasadorem, než teda pak si ho vzal ranček, ranček tým, ale tady jenom jsem chtěla potvrdit tvoji, tvoji tvrdohlavost a že si jdeš zatím a když zatím za na tak je to i napříč jako různýma životníma vertikálama a nejenom tím během. Tak já jsem dělala i bakalářskou práci na toto téma, kdy jsem kontaktoval pět elitních atletů a právě jsem se jich ptal na různé jako věci, jak dělají sítě a co to, to pro ně znamená. A mimo to jsem dělal i dotazníkové šetření na Instagramu. To jsem se zase lidí, jak to vnímají. Prostě vyšlo mě z toho, že bez sociálních sítích by to atleti prostě nedali, no, vytrvalostní běžci. Nebo je to jeden z velkých jako pilířů, co příjmu. Pokud prostě člověk není uh, známý, tak uh, těžko bude hledat nějakou podporu. A vnímáš třeba buď v českém nebo i v zahraničním instagramovém rybníčku nějakého atleta, atletku, kdo to fakt dělá dobře a kdo je takovým třeba nějakým jako tvojím vzorem? Jo, vzorem. <laughs> nebo inspirací? <laughs> Řekl bych, že to dělá dobře Lucka Nejmanová. Určitě jako jeden ze způsobů, jak se to naučit, je, že sledovat, sledovat prostě nějaký jako lidi, kteří to dělají dobře samozřejmě, ale spíš bych se koukal asi do zahraničí. No a tam koho sleduješ, nebo koho by se nám doporučil sledovat, kdo je takový jako zábavný a dobrý? Filip Bowden to teďka hodně jako rozjela. Britka, ale začíná mě to připadat, že, uh, že spíš teďka víc je influencer než než atlet, pak určitě se mně líbí teďka uh, si říkají Five Guys, Five uh, K Guys, jeden Brit, uh, Brit a š, uh, Švýcar a oni jsou za on teda a oni dělají právě tak YouTube a dělají sociální sítě a je to jako super a oni jsou teda na hodně vysoké úrovni a teďka ten jeden se dokonce i kvalifikoval na olympiádu na, na, pětku. Takže ti to dělají rozhodně super, a řekl bych, že to je dobrý. Ne? A vidíš tam nějakou svoji budoucnost, co se týče... No já bych řekl, že mě to úplně nejde. <laughs> Já mám problém a, s tou komunikací, myslím si, že klíčový je dost a, mluvit s těma lidma, mluvit a, na mobil přímo, ne, ne, nebát se prostě té komunikace, dávat tam, jako je to prostě práce, je to, je to, chci to tam prostě sypat, no. A já jsem takový, že jako co si ti lidi budou myslet, takyhle, prostě mám hodně jako zábrán, což není určitě dobrý a zároveň i tím, jak to studuju, tak si říkám, že je to dost kvalitní fotka, je to vůbec něco, co by je zajímalo a dávám si strašně moc zbytečných otázek, bych řekl. Měli jsme o tom spolu takovou debatu. Měli, no. A, a nepřišla na úrovnou a bohužel, jako vypadalo to, že se schytil na začátku velmi dobře, potom to zase trošku opadlo. No a teď ale teď je to úplně mrtvý. <laughs> když je to trochu mrtvý, taky to tak vnímám a je to škoda, protože si myslím, že jsi to měl nastartovaný poměrně dobře. A to, to jak jsi to tady teď definoval, je to o té hlavě, je to o tom asi tam víc s těma lidma povídat a ty máš co nabídnout a máš dobrý určitě za mě teda máš jako dobrý obsah. Bavilo mě moc, jak si vymýšlel a zpestřil si Keniu k těma vstupama a s těma lidma a myslím si, že tohle je věc, která by lidi bavila. A já vás zdravím z Keni. Dneska se budeme ptát náhodných lidí na to, jestli běhaj a jak rychle běhaj. Tak se jdem na to vrhnout. So, what is your name? My name is Mary. Do you run? Yes, I run. And how fast? I just run for my health. How fast is that? In 10 km 33. What is your name? Prostě Do you run? Yes, I'm running. I'm running marathon. My name is Njiguna Mzuri. Do you run? Yeah, I'm, a marathon. How fast can you run? For 10K, I have 30. For half marathon, I have 64. For full marathon, I have 224. Možná by se nad tím měl znovu zamyslet a přehodnotit <laughs> to, protože by tě to určitě zase vystřelilo a posunulo. To je rozhodně. A ona třeba i teďka se to dost projevuje v tom mým zranění, že teďka, jak jste to prostě posledních 8 týdnů řešil, tak sem úplně neměl prostě chodit, tam něco přidávat. Jako hrál to velkou roli. No. Důležitá je ta konzistence a přesně. Já to nepolovovat v těch věcech, ono to tam fakt se objeví a ono se to ukáže. Takže s tímhle Martinem, pracuj dál. Možná rovnou tady vlastně, jaký je tvůj Instagram, aby ti lidi rovnou mohli dát follow a sledovat tě. A věříme, že touhle dobou pár dní před startem pražské půlky už tam určitě jsou nové příspěvky Paříž a zranění před Paříží je zapomenutá. A teď už si plně ready na Prahu. No já, abych se přiznal, tak já. A tím, jak prostě teďka a mám takový ten výpadek v tom tréninku, tak si úplně nejsem v prostě sebevědomý ani v té komunikaci, že Je to prostě takový jako těžší, že když jsem prostě věděl, že mám natrénováno, věděl jsem, že prostě ten závod může být dobrý, tak se mě prostě mnohem snažně něco přidávalo, než teďka, když vím, že prostě to může prostě stát za prd a přesto tam jako jdou ty peníze. Do toho prostě dávám investuju, tak je to takový prostě těžší no. Hodně, hodně cestujete, jezdíte do Keni společně se svojí partnerkou Sylví. Jak vznikl nápad pořídit si vašeho psa? <laughs> Tak já mám rád psi. A to tě musí hrozně limitovat, ne? Právě v tom cestování. ani to není jako běžecký, jako pes, který by s váma jako dělal, že by se zašli dělat kanikros nebo No to bych určitě nechtěl, mám rád na, klid, na běh klid, <laughs> ale tak jak když jsem si ho pořizoval, tak jsem už byl domluvený s mámkou, že když bych někam jel, tak což mamka s tím počítá, jako že prostě s ním na závody, na soustřední, takže si ho vezme. Zároveň teda moje teta si ho hodně oblíbila, takže ta si ho ráda bere. <laughs> mám ho rád, tak se o něj starám a vždycky jsem chtěl psa prostě, tak jsem se ho A jsou to právě ty chvíle, kdy, kdy regeneruješ, kdy odpočíváš, kdy máš jako, já nemyslím, vlastně, máš vůbec někdy day off a neuběháš jo, každý jo, mám, mám. Je to vlastně to, že vezmeš psa a jdete prostě na nějakou dlouhou procházku, že ti vlastně jako pomáhá vyplňovat ty, ty prázdné chvíle, kdy neběháš a je to jakoby ten tvůj hlavní tak, koníček? No. Bývá to tak, ale častokrát jako spíš mám radši, když se s ním jenom mazlíme. Jako sedíme na, na sedačce a tak. Házím mu balonek. Terapie psem. No terapie psem. kolikrát vždycky sedíme v práci, říkáme s že my bychom tak chtěli štěňátko tady. Jo, a vám někdy půjčím Merlina, ten ráno v 6 hodin začne štěkat a v 9 večer přestane. Ale tak to už je dobrý, ty jsi předtím zbuzený s tím plným močákem. to je tak pravda. Přesně tak. Já mám budíček úplně jednoduchý, proto já tak ráno brzo vstávám, tak buď je to močák, nebo je to Merlin. No s tím jsem taky jako dost bojoval. Budíček a pes, ale už se to naučil, už pochopil, že se má ráno spát. To je super, vysvětšený pes. Dám vám na převýchovu. <laughs> Hele a teda co se týče tvojí uh, právě těch jako volných chvil, co děláš uh, ve chvíli volna? Občas si rád zahraju na Playstationu, ale uh, je nějak často. Rád tvořím, a třeba mě baví jako občas dělat nějaké videa. Dělal jsem nějaký videa na svůj YouTube kanál, s tím mě pomáhal taky kamarád, ale taky to není úplně levná záležitost, takže jsem si řekl, že to budu dělat zase já, ale pak tím, že potřebuji se soustředit na běh, tak je to taky zase, je taky jako komplikovaný, ale mě taky jako baví fotit a natáčet a zjišťovat si o tom jako videa. No, zjišť, zjišťovat si tam informace. informace. Přesně tak. Trošku oklikou k tomu, jestli třeba jako posloucháš podcasty, ty čteš knihy. poslouchám, ano. No, knihy taky čtu, primárně jako rozvojový, že většinou často jsou jako lidi, že čtou knihy, různé příběhy, že a tak, ale já většinou hledám knížky podle toho, co si z toho můžu vzít, takže moje kniha není celkem specifická kvůli tomu. No a tak kdybych měl něco doporučit našim posluchačům? Tak teďka, teďka čtu Sport bolest, ale a třeba z, na té plochozemí. To je to nám. Já, já totiž tím, že jsem byl v Praze, tak to byla střední průmyslová škola vzdělávací techniky a mě dřív hodně jako zajímal vesmír, věda a tak. První knížky jako byly o, o prostě kvantová teorie a taky prostě věci. Co jsi poslouchal na cestě sem do Prahy za náma dneska? a dojížděl jsem podcast a z Tereza i A ty si tady vlastně trku teďka no, potkal. <laughs> tak tak. to směl z uh, offline z onlineu do offlineu. Přesně tak, takže jsem si doposlouchal poslouchal poslední 40 minut <laughs> a bylo to dobrý. Je nějaká epizoda, kterou by se našim posluchačům ještě vlastním tempem doporučil jinou? Know? Tak uh, asi si páček, bavil, mě bylo dobrý. Ten i podle čísel vychází dost dobře teda, ten hodně, hodně no, lidí bavil, ide ide zajímal. Idealický život. <laughs> je hezký. Jasně, jasně. Dobrý, Martin, dneska uh, si teda přijel do Prahy za námi na teď ten super rozhovor. Uh, po cestě zpět budeš ještě někde běhat, nebo necháš si to na Prahu. Počkej, já, já, počkej, já ti to vysvětlím, protože Martin, když jsme si včera potvrzovali ještě termín a psali jsme si, tak mi psal: Jo, jo, super, počítám s tím, bude běh. <laughs> a já jsem úplně se zastyděl a teď jsem si říkal, Ty, bláho, jak já mu napíšu, že nemůžu. Tak. <laughs> jsem říkal, no já tady mám jenom dva dny, do toho tady mám děti, do toho mám tady asi dalších šest meetingů a schůzek, jak jsem to všechno napichoval do těch dvou dnů, tak jsem se mu z toho vymluvil, takže z toho byl nakonec jako rychlej oběd před natáčením. Takže běh nebyl. A proto? No proto, pak až pojedu po denníčce domů, tak si zastavím někde na Vysočině a dám si 12 kg. Počkej, to jsi našel fakt nějakou trasu jo, někde udělal. a říkám si, tady jsou hezký stromy, tak si to uložím a mám to mobilu. <laughs> tak je humpovec ne určitě. No, asi jo. <laughs> Třeba tam potkáš hliník. OK, Martine, kde tě můžou naši posluchači všude sledovat, najít? Tak primárně na Instagramu, kde jsem nejčastěji. Pak YouTube kanál taky Martin Zajíc. Tam budu určitě přidávat nějaký videa. Těšíme se na to. Mám tam ještě rozdělané dva projekty skaní. <laughs> A pak na stravě asi. Typí. A nebo v Brně, nebo v Itenu, že přesně tak? V Brně, v Itenu a případně teda v tom Livinu. Kdyby si měl něco posledního vzkázat našim posluchačům, ať už těm, kteří se chystají na pražský, anebo berlínský půlmaraton, anebo všechny jiné půlmaratony, protože můžeme, jak jsme říkali na začátku, teď startuje ta běžecká sezona, taková ta pomyslná, že to je takový ten milník, který to odstartuje, tak co by si jim vzkázal? Ať si bych užíval, ať ho tráví s lidmi, který mají rádi, a vytváří komunity, nebo. <laughs> Jak bych to řekl? Řekl náš dnešní host, Martin Zajíc. Martine, děkujeme za rozhovor. Měj se krásně, běhej, bez zranění. A my se na vás, posluchači, budeme těšit zase za dva týdny s dalším hostem. A mezi tím nás samozřejmě můžete sledovat taky na Instagramu, kde nás najdete jako vlastním tempem pod podcast. No a pokud byste mi s ním teda chtěli ještě něco dobrého mlsat, tak nezapomeňte na Mixit, máte slevový kód vlastním tempem. Kód je dohromady. Mějte se krásně, užívejte jaro a hodně štěstí v závodech. Běhejte, mějte se krásně. Ahoj. Čusík. Ahoj. Čau, čau.